Crab Rider. Černý stín letící do bombařského světa lidí. Neohrožený vůz, který dokáže řídit každý. A neohrožený muž, který jako bájný rytíř stojí po boku hrdinů, ztracených ve světě podcastů, hledajících správný obsah. Richard Knight a Crab říkají, poslouchejte Bomby ktyči. Kubo, zdar, jak se máš? Richard, zdar, dal jsi si záležet. Před chvilkou jsem koukal na to tvoje video na Bombách tyči. Absolutní pecka. Podle mě by si měl takovýhle obsah vyrábět mnohem častěji. Dobře, budu. Jsi fakt vtipný. Já vím, že mám tady během toho podcastu občas momenty, kdy ti dávám najevo, že nejsi úplně vtipný. Ale zároveň dokážu uznat, kdy vtipný jsi. A ty tvoje videa na sítích opravdu vtipný jsou. Jakube, moc ti děkuju, dobře se to poslouchá, dneska ti to sluší, vypadáš dobře. Ty krabe, dík Richarde, nějaký dobrý světlo dneska, taky to vidím. Jak kdybych měl filtr, jak nějaká holka na Instagramu. Bez vrásek, ty krabe, učíslej, lehce prošedivili, ale bohužel s tím už asi nic neuděláme, i když to ukáže čas. To je právě dobře, v určitým ohledu jsou šediny sexy. Prej. Nevím, to bych tady, Richarde, nerozebíral. Každopádně, rád tě vidím, Richie, zase. Dneska je středa, krátce před polednem. Vidíme se dneska večer na Bombách živě v Budějovicích. Musím ti říct, Richard, že ty Bomby živě, samozřejmě jakoby ten náběh do toho, než to začne, tak je takový jako lehký stres, ale potom při té akci samotné já se jako odreaguju docela příjemně. Jo, to já taky. No tak v tom Liberci to byla absolutní pecka, teď jako ta poslední zastávka, no to je pravda. No, jak už to máme prostě najetý, už víme, co nás čeká, že jo, holky se o všechno postarají, my fakt jako tam ve výsledku jenom přijdeme a sedneme si, holky a vegy se o všechno postarají, my tam ve výsledku jenom fakt přijdeme a sedneme si na židle a povídáme, tak je to o dost ulehčený, no a je to fakt jako, normálně bych řekl, že je to jako můj oddych. Jo, tady já mám fakt docela hodně práce teďka. A těším se teďka, až sedneme do auta a pojedeme do Budějovic a bude to takový můj lehký relax. Ono, Jakube, co je těžkýho na tom, se posadit na pódium, něco říct, mluvit o tom, co máš rád a pak už se jenom fotit a podepisovat. Jo, ale také, když to samozřejmě podáš, tak to máš pravdu, ono to samozřejmě všichni víme, že to není úplně jenom o tom, ale spíš jako se mi přišlo zajímavý, jak jsem si to uvědomil, že opravdu tahle ta věc, která na první pohled může působit lehce jako stresově, nebo že člověk může být nervý z toho, aby to dopadlo dobře, tak se z ní fakt postupem času stává to, že se u toho jako uvolním a tak jak odragu a přijdu i na jiný myšlenky. No. Hele, Kube, já jsem za volantem Kraba přijel do Českých Budějovic už o den dřív, vlastně před váma jako takový předvoj. A přijel jsem za kamarádem, aby jsme tak jako poseděli. Šli jsme do Ponorky, což v Budějovicích je jako vyhlášený podnik, vyhlášený bar, kde by se ti to určitě taky líbilo. A potkal jsem tam docela dost přátel programu, takže vidět, že tady v tomhle tom místě to hokejem opravdu žije a teda asi i naším podcastem. Jako. A teďkon... No, co? Povídej. Co tam zase chystáš? A teďkon natáčím od kamaráda z bytu z Velešína, což je nějakých 14 kilometrů ještě od Budějovic. On tady vyrůstal, tady jsme se potkávali často, takže jsem si zazpomínal na starý dobrý časy. Akorát to ráno bylo pak docela těžký po pár drincích. No. No tak hlavně, aby si byl fit večer, Richarde, to je důležitý. Jo, to budu. Každopádně, no chtěl jsem ti říct, že to možná nebude o bombách, ale možná o tom, že ty jsi slavný. To ne. Richard je skromný, Richard tady ty věci neříká o sobě. No. A kdyby tě náhodou zajímalo, co mám vedle sebe za obraz? Tak co máš za obraz? Hradec Králové. Ty jsi ve vesnici za Budějovicama a máš na stěně obraz Hradce Králové? Hodně velká recese. Hodně zvláštní. Kdyby tady někdo viděl, tak by to hned to zapálil asi. Někdo z Pardubic by to zapálil, podle mě. No Pardubic, z Budějovic možná taky si myslím. Pardubáci podle mě vypínají teďka podcast, říkají si, voca jste se, až už mě nezajímá. A Budějčáci taky říkají, už ho nebudu zdravit, Richarda. Budějčáku mi to jedno, podle mě. Pardubáci to vypínají. No, nic. Ještě samozřejmě se jednou vrátíme k tomu, k Liberci minulý týden. Bomby Liberec byla naprosto skvělej. Prodali jsme přes 100 stupenek nakonec, což jsme, musím říct, ani neočekávali. Richardovi spadl velký kámen ze srdce, protože Richard hodně tlačil Liberec. Richard, jak velký kamen ti spadl ze srdce? Obrovský. Větší. Těžší než je Krab.
No. Každopádně. Kolik je 100 kilový, jo? 100 kilový kámen. No a samozřejmě ještě jednou díky všem, kteří jste dorazili, díky Petrovi Jelínkovi a rozhovor byl naprosto skvělý, rozhovor s ním uslyšíte klasicky v jednom z dalších dílů. Bomb, no a samozřejmě, jak už jsme tady trochu načali, je před náma poslední zastávka Lexus Bomby Živě Tour. Dneska si to dáme s Richardem naposledy v Budějovicích, moc se těšíme. Trochu nás mrzí, nebo budu mluvit za sebe, že už to celý teďka se chýlí ke konci, strašně rychle to uteklo, ale my se samozřejmě do vybraných měst zase na jaře vrátíme. Přesně tak. A hned na úvod nesmíme zapomenout, že hlavním partnerem podcastu Bomby k tyči je sázková kancelář Tipsport. No a pokud se bojíte pustit korunu jako já, nechcete jít do rizika, tak absolutní jistotou je to, že Tipsport TV je jedinečný místo, kde můžete sledovat třeba všechny zápasy NHL. A to se vyplatí. Přesně tak, přesně tak. Vy, kdo ještě nejste s náma na Hero Hero, tak si myslím, že lepší příležitost, než jakou vám dáváme teďka, už mít nebudete. Neustále vám říkáme, že jsou tam skvělý dokumenty z naší tvorby, jsou to bomby v televizi, bomby s Matějem, nebo bomby ve Žďáru, taky dokumenty ze zákulisí, kam si myslím se jen tak obyčejný fanoušek nepodívá. K tomu samozřejmě na tom Hero Hero na našem kanále je pravidelná dávka informací ze zámoří, bomby FNHL s Honzou Eichlerem a Matějem Hejdou. Pokud se s náma na Hero Hero, tak máte možnost nákupu merče se slevou, máte brzo informace o tom, že jdou vstupenky na živý bomby do prodeje, což by se vám bývalo hodilo právě v Českých Budějovicích, který jsou naprosto vyprodaný. No a pokud s náma jste, nebo v nejbližších dnech budete na Hero Hero, tak se budete moci zúčastnit našeho Christmas Giveaway. Je to přesně to, jak to zní, my budeme na Vánoce rozdávat dárky a budeme právě rozdávat našim hrdinům na Hero Hero a právě oni, nebo třeba vy, pokud tam s náma jste, tak si sami určíte, který ten dárek chcete dostat. Mezi těma dárkama budou třeba hokejky, bude tam úplně nová Odinka Bomby k tyči, bude tam moje hraná Bauerka z poslední sezóny. Budou tam moje hraný drezy ze San Antonio z farmy ze sezóny 2005-2006, dres ze Sparty ze sezóny 8-9, dres z Jager týmu z letního mužstva z roku 2005, nebo dres z akademiků Plzeň. Mám tam takový jeden bonbonek, který jsem teďka, když jsem prodal jeden byt a vyklízel jsem sklep, tak jsem našel hokejový kalhoty CCM Phoenix Coyotes. Dobrý. Takže ty tam taky hodíme, jsou teda v XL-ku v mojí velikosti, jsou naprosto zachovalý, takže můžete mít originál prostě kalhoty NHL. Sice pár let starý, ale myslím si, že v nich někde uděláte velkou parádu. Bude tam náš merch, budou tam vstupenky do studia na natáčení, taky pro někoho určitě zajímavý pohled do zákulisí. Budou tam vstupenky na Bomby živě a mnoho dalších cen. Těch cen bude dohromady 20. Tak, a teďka jak to bude probíhat? Ve středu 7.12., znovu opakuju, je tam změna datumu oproti tomu, co jsme řekli minule, ve středu 7.12. v 9 hodin večer půjde post na naše Hero Hero, kde budou vypsané ceny. A vy nám do komentářů pod ten post napíšete číslo té ceny, kterou chcete. A jde akorát o to, abyste byli jako první, kdo si napíše o tu danou cenu. A pokud to tak bude, tak my s váma vykomunikujeme doručovací adresu a tu cenu vám na naše náklady pošleme. Takže sledujte určitě naše sítě, tam budou veškeré informace, i samozřejmě na Hero Hero budou přehledné informace. Ve středu 7.12. v 9 hodin večer budete na značkách připravený a jenom napíšete číslo ceny, kterou chcete a když budete první, tak ta cena je jenom vaše. Pecka. Držíme vám palce. No a pokud a ještě... stihneme, a je to právě pro mě, je to posunutý na toho 7. proto, aby jsme vám to stihli doručit do Vánoc. Dost dobrá strategická záležitost, tak všichni budou spokojení, my chceme, aby bombaři byli spokojení. A pokud ještě scháníte nějaký další dárky na Vánoce, pokud vám nebude stačit tenhle ten giveaway, tak se určitě podívejte na náš e-shop bombiktyci.cz. Máme tam ještě trika Pokračuj v dobré práci s Kubovou hláškou, která
si myslím, že je dobrá, takže by ji každý měl nosit, aby pokračoval v té dobré práci. Doskladnili jsme plecháčky, které taky jako hodně rychle zmizely. Vlastně to bylo poprvé, co jsme něco takového udělali. Starý merch je tam za zlomky původních cen a starý dobrý merch je prostě dobrý. A hlavně můžete si objednat svůj vlastní dres bomby k tyči, což stojí za to, může to být takový specifický krab, kde budete mít jméno a číslo podle vašeho výběru, takže třeba krab 29. Nově si můžete taky koupit dárkový poukaz, jak na bomby živě, tak na nákup našeho merče. Ještě jednou bombyktyči.cz, bez diakritiky, všechno to tam najdete. Pecka. No, tak jdem na Extraligu, Jakube. Yes. A na Spartu. Yes. Protože ta pod novýma trenérama jede a my vždycky rádi chválíme, že jo. Takže ve chvíli, kdy jsme Spartu museli hodnotit, že je na 13. místě a ty jsi to dobře řekl na živých bombách v Brně, že by se to nemuselo vyplatit, takový ty poznámky o tom, že Sparta je dole, tak teďkon vyhrála 4x v řadě za 3 body, naposled přetlačila Třinec výsledkem 1-0 a najednou je na relativně komfortním 8. místě a ve zbytku základní části se ještě může snažit o proniknutí do první čtyřky. Taky slovo, no to je jedno. Ta zajišťuje samozřejmě přímý postup do čtvrtfinále, co se tam tomu směješ, Jakube? Chci zvuky pronikat někam jinam, podle mě doma. O postup, nebo o to usadit se mezi elitní čtyřkou. No, na tu teďkon Sparta ztrácí 5 bodů. Jakube, ale my dva jsme přece debatovali nad tím, kam by se Sparta ještě jako mohla posunout, kdyby se jí teoreticky začalo dařit pod novýma trenérama. Já jsem říkal nějaký snad 5. místo. Jak jsi to měl ty? Pamatuješ si to ještě? No, Richard, nepamatuju si, jestli říkal 5. místo, ale uznám ti to. No, říkal jsem to, to si můžeš najít zpětně, jako všichni jo, ostatní. Já ti věřím, Richard, Věříš mi, jo? Jo, tak my jsme se bavili o tom, že ta Sparta asi půjde nahoru, no. Ale přijde mi vtipný, nepostřeh si na Twitteru, jak se tam asi primárně teda spartianský fanoušci pozastavovali nad tím, jak jsme měli bomby v Brně a přišel první dotaz z publika a ten vlastně to nebylo dotaz, ale bylo jenom, že Sparta je 13. Jo, to bylo ono, to, k tomu jsem se tady tak trochu jako vracel v té své poznámce. No, a já říkám, jako mě to je jedno, ale dejte si bacha, tohle vás může kousnout do prdele, pěkně rychle, jo. No a najednou ta Sparta šplhá a když to říkáš tady, jak jsi to říkal, že ztrácí 5 bodů na 4. místo, to je zpátky ve hře, že jo. No, a hlavně jsme, že já to opakuju pořád dokola, ta psychika jak je strašně důležitá, ty trendy jako v té hře, že jo. Jakmile navážeš, uděláš několik vítězství za sebou, tak najednou si prostě uvolněnější a hraje se ti mnohem líp a potom ty výhry přichází malinko jednodušejc, no. Takže, nevím, no, jako my jsme to říkali, že s tou Spartou se musí počítat, že ji nemůžeme úplně odepisovat, ale no a tím to prostě potvrdili teďka, no. Jakube, je hezký, jak ty umíš rozvíst krásně takovou tu frázi, která se používá, já to říkal. Ale nevím, proč to zmiňuješ, protože na tom Twitteru tam ty lidi psali, že si tam krásně zaříznul právě toho fanouška. Nepsal to snad Mára Táborský, to podle mě dával. Seš na bombách živě, máš možnost jako první člověk položit otázku Marku Čiliakovi a hned jako první si prostě rejpneš do Sparty. No, je to tak, no. Je to a potom ty komentáře, jak mu to tam dobře řek, jak mu to tam dobře naložil. A pak Kuba, podcast. No já bych se vrátil ještě do toho Brna, jestli jsi to tam zaznamenal. Přesně, musíš se, víš to, Richarde, několikrát jsme si to přece říkali, musí se taky občas pochválit sám. Ale jdu dál zpátky k tomu zápasu Sparty. OK, promiň, pojď. Protože tam hlavní krab v novým bordovým elastickým obleku od Oblek byl přímo na zápase Sparta Liberec. Tak co jsi viděl, Kubo? Hlavní krab, jo? Dobře. A jestli to nebylo proti Třinci, ale proti Liberci, tak nevadí. Ty jsi řekl Třinci? Já jsem řekl asi Třinci, já už ani nevím, co jsem řekl. Ne. Prostě Sparta Liberec, ne to byla? Sparta Liberec jsi řekl, řekl to dobře, no, podle mě. No, ale předtím jsem říkal, no, to je jedno. No, v první řadě z toho zápase krásný video, jak žeru ty své stripsíky a hranolky. No, ale fakt jako musím teda říct, že na Spartě ty, oni to tam nebyly stripsíky, ale byly to křídla, jsou fakt dost dobrý. Fakt jako tam se na to rychtuju každý zápas, jestli to dám.
Ty jsi si hlavně takhle objednával ty stripsíky na tom mekáči, když jsme odjížděli. No, podle mě ty z toho mekáče dal to video moc krátký. Ty jsi měl natočeno mnohem víc, ne, na začátku, jak to objednával. A z toho tvýho objednávání jsem toho moc víc neměl, podle mě. Ne? Tak já tě fakt viděl s tím telefonem při těch stripsíkách. Já jsem tam přiběh na poslední chvíli. Ty je dost dobrý. Když jsme jeli z Liberce, no, tak to bylo dobrý. No hele, neděsí tě tak trochu, že tě někdo takhle natočí, když to nečekáš? Tvoje jako možná trochu, Richarde, možná trochu. Ale jakoby na tom hokeji s tím ještě možná trochu jako počítáš. Co mi přišlo horší, když mě tady někdo v Plzni vyfotil, jak jdu domů, prostě nesu dvě kafe s Baťuškem hezky na pohodu a někdo mě vyfotí a hodí to na Twitter. A čekáš na semaforu, na zelenou. No. Na přechodu. Jako to mě možná malinko zarazilo. Jako asi vyděsilo jakoby silný slovo, ale trochu mě to zarazilo, no. Tak jako říkám, možná bych se měl koukat kolem sebe. No, ale tak jako... Udělal radost, Richarde. Přišli za mnou dva kluci na Spartě. Petr a Ondra. Jo, fanoušci malí, naprosto špičkoví. Přišli za mnou a první co, tak jeden z nich říká, tak co nový oblek? A říkám, vy jste asi poslouchali nový bomby, ne, kluci? Jo, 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 bylo to skvělý. Suší ti to, my jsme taky říkali. A já dík. A my můžeme se vyfotit, tak jsme se vyfotili. A potom kluci... oni mi napsali, podle mě, že napsal mi ten jeden z nich, podle mě ten Petr mi napsal, jestli je pozdravím v bombách, nebo co takovýho. A já říkám, tak kluci, když si dáte ty fotky na Instagram, tak vás pozdravím v bombách. Bom, za dvě minuty ty fotky byly na storyčkách, takže tady plním povinnost, zdravím Petra a Ondru, chlapi, rád jsem vás poznal a doufám, že příště, když třeba budu zase na Spartě, budete tam, tak přijďte zase pozdravit, rád vás znova uvidím. Ale Jakube, neměli bychom začít dělat to, že tady budem za 2000 dávat narozeninový přání. Taky by to bylo dobrý, taky. Musíme najít, no. Budeme to prostě, my to zmáčkneme normálně ze všech stran. Ne, to už tady bylo a moc se to nepovedlo. A byl kolem toho takovej hejt, že to už nikdo nikdy dělat nebude. No ne, jak se tady jel biznis s těma přáníma k narozeninám za 2000. Že to dělali celebrity, že to namlouvali? No, přesně tak. To se podle mě bude dít do dneška. Nejsem si úplně jistý teď, jaká je ta historie, ale ono se to docela jako rázně utnulo, když na to přišla ta kritika. To byla nějaká agentura, to dělala, ne? On si přišel Martin Dejdar, mám takový pocit. Sam Dejdar, no, taky koumáček. No, jo, já si pamatuju, že byla nějaká agentura, že si mohl objednat někoho třeba na narozeniny a taky různý jako, že známý osobnosti byly. No, tady šlo vyloženě jenom o audio přání nebo video, že ses natočil. Ale dokážu si představit, že někdo z těch známých lidí tohle to bude dělat. Protože dneska, jak máš ty sociální sítě, tak jsou ty známí lidi mnohem jako dostupnější. A dokážu si představit, že někdo, když mu někdo napíše, hele, můžeš namluvit nějaký přání, tak řekne OK, boma, dej mi bůra. No. To se stoprocentně bude dít. My to děláme, tohle z toho. Taky jsem pár takových přání namlouval i třeba... Ale zadarmo, počkej, Ale zadarmo, přesně tak. Ne, to jsem právě chtěl říct, že my tohle z toho děláme, ale zatím zadarmo. No. Nic, Richarde, když půjdu k tomu hokeji teda, jo. Ten zápas proti Sparty s Libercem, samozřejmě hodně očekávání, že jo, byl to jakoby druhý zápas Miloše Hořavy, ale bylo to, ten první zápas byl po jednom dnu, kdy byl s mužstvem, kdy Sparta docela přesvědčivě vyhrála ve Varech, takže tam asi úplně ještě velký vliv na tu hru mužstva neměl. Teďka ten zápas proti Liberci byl vlastně po týdnu, co Sparta nehrála žádný zápas, takže to tam trochu přišlo vhod, tahle přestávka. No a jako ta Sparta nepůsobila úplně přesvědčivě. Jo, nebylo to, že by si řekl, tak to je úplně jiný mužstvo. Ale jako nakonec vyhrála, myslím si, že ten závěr toho zápasu docela kontrolovala. Samozřejmě ten zápas mohla hodně změnit situace z první třetiny, kde Michal Frolík dal tyčku z takový jako relativně nevinný střely ze strany, kdy to šlo Kubovi Kovářovi mezi nohama a šlo to do tyčky a ven. Michal Frolíku se radoval, myslel si, že to je v brance. Tam měla Sparta trochu štěstí, ale samozřejmě můžeme k tomu se taky postavit, takže teď si Sparta vybírá to štěstí, který třeba předtím neměla.
Já jsem dělal rozhovor s Milošem Hořavou po zápase, ten říkal, že si cení hodně bojovnosti. Já jsem se zeptal vlastně, co se mu na, Spartě, na hře Sparty líbí a co se mu nelíbí. On říkal, že se mu líbí bojovnost a nasazení. A nelíbí se mu jakoby velké množství individuálních chyb. Což zároveň on říkal, a to znova souvisí s tím, co se bavíme o té psychice, zároveň tam doplnil to, že samozřejmě to mužstvo je na 12. místě, což samo o sobě přináší hodně stresu na ty hráče. Takže já jsem fakt zvědavý, jestli po tady tom uvolnění, kdy prostě Sparta si nahrála body, posunula se ve tabulce, má teďka trochu víc klidu, tak jestli ty výkony půjdou ještě mnohem víc nahoru. No a ještě teda, Richarde, teda malinko odbočím, dělal jsem o přestávce rozhovor s Michalem Frolíkem. A tak jako ochotnej, fakt jako strašně ochotnej, strašně povídavej, strašně příjemnej. Myslím si, že máme jako kandidáta na další, na jednoho z dalších hostů do Bomb, jasně danýho. Tak to je tebou, ne? Bude mít, to ne, to bylo jim, bude mít o čem vyprávět. Dobře. No ale z výsledku Extraligy ještě zaujme, nebo teda mě zaujala ta nedělní otočka Boleslavy proti Litvínovu, nebo třeba comeback Pardubic doma proti Kometě. No, ta Boleslav se malinko zpamatovala tady tím, no. Tam zase, ono je strašně, jak ta tabulka je vyrovnaná. Jo, že fakt prostě tam dvakrát za sebou prohraješ, nebo třikrát, čtyřikrát vyhraješ jako Sparta a najednou si úplně někde jinde. Ale ta Boleslav je pořád taková neuchopitelná. Jako klobouk dlouho, že dokážou otočit zápas, kdy po první třetině prohrávají 0-3. Jo, klobouk dlouho, že to dokázali otočit. Já jsem viděl highlighty, tam prostě ta euforie při tom vyrovnávacím a při tom rozhodujícím gólu, to je prostě pecka, to chceš vidět na tom hokeji. Že včera taky Boleslav vyhrála a teďka nevím, koho porazili. Zanej se na to rychle podívat, prosím tě, Richarde. Jo, můžu se na to mrknout určitě, samozřejmě. Říkaj něco chytrýho. Včera Boleslav vyhrála někde venku. V Hradci podle mě vyhrála. Dobře. No, no, takže než to Richard najde, potvrdí. Neboj se. Počkej, potvrdí. Už to tady mám. Už to má Richard, teď dobrý. Hradci, Boleslav Vilar v Hradci 2-0. 2-0, no. No, myslím si, že se teďka se potkají, že je to zítra shodou okolností ve čtvrtek zápas Boleslav Plzeň, kdy Plzeň taky horká jako kráva. A na útučku si mi dělají srandu, že budu zase říkat, že je to zázrak na ledě, ale asi si budu muset připravit něco nového. Ale dvě mužstva, které jsou fakt rozjetý, tak se potkají a myslím si, že ten zápas může vlastně to mužstvo, který ho zvládne líp, tak posune do takového většího klidu a jasně ukáže prostě, že to se s tím mužstvem musí dál počítat, no. Přijde mi, že Litvínov tou prohrou v Boleslavi se tak nějak jakoby zařadil prostě do toho souboje o záchranu. Ono ještě samozřejmě znova, jako pořád je to dokola, je to vyrovnaný, stát se ještě hodně hokeje před náma, ale potom jako nádechu, kdy ten Litvínov prostě vyhrál nějaký zápasy, už pozbírá body, tak přijde takovýhle zápas prostě venku, kde vedeš jako 3-0, vedeš 4-2, jo, a necháš si to utéct, jo, a to samý, ten samý pocit mám prostě z Budějovic, který prohráli teďka doma s Varama. Jo, že to je takový ten zápas, na který ty Budějovice čekají doma, Karlovy Vary, jako víceméně žádnej nic jako špatného vůči Karlovým Varům, nemyslím to, ale prostě to mužstvo, který když jde k tobě na tvůj stadion, tak nemá úplně takový zvuk a Budějovice prostě takovýhle zápasy nemůžou prohrávat. Já si říkám, jestli to není takový jojo efekt po tom, jak se Litvínovu s novým trenérským štábem začalo dařit, tak se to vrátilo zase zpátky. Jako ten trenér podle mě úplně, to nemůžeš počítat s tím, že ten trenér přijde a mávne kouzelným proutkem, jo. Ten trenér, ono to o nějaký dlouhodobý práci, ono samozřejmě zapůsobí takový ten první efekt, kdy ten trenér tam přijde novej, teď z těch hráčů to jakoby malinko spadne, řeknou si OK, tak teďka vyhodili trenéry, hodilo se to na ně, my máme teďka čistý štít, jo, uvolní se prostě a chtějí jako dokázat vlastně, že opravdu ta chyba není v nich a tady ten efekt postupem času trochu opadne. A potom už musí přijít to po nějakým prostě týdnu, 14 dnech, třech týdnech, musí přijít
ty nové věci, které do toho přines ten nový trenér, který vyhodnotil, že nefungují, který změnil, a to mužstvo je musí mít zažitý a prostě se to musí ukazovat ty návyky a zvyky v každém dalším zápase. Jo, takže a samozřejmě další věc je kvalita kádru, no, která nemyslím si, že je tak špatná v Litvínově, není to nic úplně extra, ale asi to úplně není na to umístění, který teďka právě oni hrajou. No, no a ty jsi ještě mluvil, Richarde, o jednom zápase, ty jsi mluvil o tom Pardubice Kometa, že jo? Pardubice Kometa, neskutečně, no, ty jo. Tak tam taky, když jsi viděl ty záběry, prostě, kdy to Pardubice vyrovnali, tak to je, kvůli tomu, na tom stadionu chceš být prostě, no. Tady ty okamžiky chceš zažít. Já jsem vlastně koukal, to byly jedny z posledních zápasů, který se ten den hráli, tak já už jsem ani nekoukal, protože jsem viděl, že Kometa vede prostě 3-1, že Litvínov vede 4-2, už jsem na to vůbec nekoukal, a pak třeba v 10 večer jsem se podíval na ten live sport a vidím to, že to otočili normálně oba dva. What? No, říkám přesně, what? No, no, jako by už zase tady se mám opakovat, na hře Pardubici hromada pozitiv. Ano, teďka prostě včera to doma proti Liberci nezvládli, ale to prostě to se, nemohli jsme očekávat, že budou vyhrávat všechny zápasy, ale to, že ty Pardubice se dokážou takhle vrátit do toho zápasu a není to poprvé v letošní sezóně, tak ukazuje na hroznou sílu toho mužstva. A ještě teda a poslední věc, než půjdeme dál. Někdo mi to poslal, nevím, kdo sakra to byl, to omlouvám se, že neříkám jméno. Někdo se na mě vydával na fóru Hradce. Napsal nějaký dotaz, jakože co to je za posily a posily v minulosti, a jmenovali tam nějaký hráče z posledních prostě 6-7 let, který tam chodí. To byly jiný posily, teďka co přivádí, to nejsou žádný posily. Co si o tom myslíte? A podepsaný Jakub Korejs. Masaka. Takže jestli jste z Hradce a Hradec na to odpovídal, někdo jakoby z toho marketingového týmu na to odpovídal, takže jestli to někdo posloucháte, tak opravdu jsem to nebyl já. Myslím si, že pokud aspoň trochu uvažujete, tak by vám došlo, že já bych v životě takovýhle dotaz tam neposlal. Tam bylo jasný, že ten člověk je fanoušek Hradce. Což vlastně, jako si, když to řekl, jsem ten mezi řádkama zní, že já nejsem fanoušek Hradce, já jsem objektivní pozorovatel, já nejsem fanoušek Hradce. Přesně, takhle, dobře, abys to vysvětlil. No tak ten podpis tam byl, ale jak vypadal ten nick, pod kterým to tam bylo napsané? Já to teďka nenajdu, Richarde, protože já to nenajdu. Dobře, nick nebo jméno, dobře, no. Samozřejmě, Jakube, ale je potřeba hodnotit a je potřeba u toho i dobře vypadat. A je potřeba říct, že ty máš nejenom dneska obojí. Sice nemáš oblek, ale zase dobře vypadáš. Těžký, ale když máš oblek a dobře vypadáš, tak je to samozřejmě perfektní. A jestli i vy si chcete pořídit parádní oblek jako Kuba, tak máte jedinečnou šanci. Jenom pro vás, naše posluchače a diváky, platí do Vánoc sleva 20% na obleky na míru od české značky Oblek. Píše se to o Black, už to tady Jakub říkal, hezká slovní přesmička. Pokud máte zájem, napište e-mail na chci@oblack.cz nebo vyplňte kontaktní formulář na webu oblack.cz. Do předmětu nebo do textu pište, že jedete z bomb k tyči. Nebo že jdete z bomb k tyči, pokud chodíte pěšky a nejezdíte. Oblack má pokud showroom. Nemáte auto zdarma jako Richard. Reklama zdarma v reklamě. Oblek má showroom, respektive obchod v Praze na Karlíně, ale jejich zástupci dokážou přijet i přímo za váma, což si myslím, že v této hektické době je neocenitelný, nedocenitelný. Oblek.cz, když jim napíšete na chci@oblack.cz, že jdete z bomb k tyči, tak dostanete 20% slevu. Yes, boom. Yes. Chci ho. Jakube, co ty góly Adama Kubíka proti Olomouci, jako aby jsme byli fakt pozitivní, tak byly neskutečný. Branky tohohle z toho kladenského útočníka. Totální masakr. A podle mě, podle Elite Prospects, tak Adamovi končí smlouva po sezóně. A být manažer extraligového mužstva, tak už tam teďka kroužím. A možná už teďka bude pozdě. Protože když se opravdu podíváte na jeho statistiky z předchozích sezon, tak on historicky ty góly umí dávat. Jo? Což je něco, co nejde úplně naučit. To, ty hokejisti musí mít v sobě.
A podle mě ten Adam je takový, jsem to použil minule tu formulaci, nevím u koho teďka, že je late bloomer. To znamená, že vykvete trochu pozdějc. Jo, on byl, že on hrál první ligu na Kladně, byl tam produktivní, šel do Hradce, naprosto pochopitelný posun do extraligy, tam moc šancí nedostal, respektive se nedokázal prosadit, to asi tu formulaci necháme na vás, která by se vám líbila víc. A evidentně potřeboval trochu víc času se s tou extraligou, aby se tam adaptoval, tak potřeboval na to trochu víc času. Vrátil se zpátky na Kladno, samozřejmě vyhovuje mu spolupráce s Tomášem Plekancem a věc je ta, že prostě on ty goly dokáže dávat, samozřejmě má dobrýho spoluhráče v Tomáši Plekancovi, ale obecně to mužstvo nemá takovou kvalitu a on i přesto ty goly dokáže dávat. No a teď se samozřejmě nabízí otázka, kam, no tak budeš tady ještě vlastně odpovědět na tvou otázku, ty goly proti Olomouci byly naprosto famózní, krásný individuální akce, opravdu klobouk dolů. Protože on má takovou myslím, takovou parketu při přesilovce, on má dobrou střelu, hodně z jedničky pálí také z pravýho kruhu, ale tady bylo opravdu vidět, že se dokáže prosadit i individuálně. No, teď je otázka, kam dál. Jo, protože ten další krok je vždycky strašně důležitý. A ten výběr toho mužstva je taky důležitý. Já třeba, samozřejmě se nabízí, že určitě Sparta o něj bude mít zájem, že jo, to nějak má k tomu Kladnu blízko. Jo, věřím tomu, že tam bude tam zájem z hromady dalších mužstev. Jo, myslím si, že Třinec taky by se na něj rád podíval. Jo, a teď je otázka, jestli pro něj třeba pro toho Adama by nebylo lepší jít do nějakého takového mužstva klidného středu, řekněme. Jestli by mu třeba jakoby neprospěla Plzeň na 2 roky. V nějakým posunu. Jestli třeba ten posun na Spartu by nebyl moc rychlej, jo? Což by podle mě vidělo hromadu hráčů, se to stalo. Byl to jenom, jako když nebudeme chodit daleko, tak sklad na to byl Láďa Zikmund. Jo? Který výborná první extraligová sezona, šel na Spartu, tam se nedokázal prosadit. Jo? Zde někdo ležel, to samý. Jo? Výborná první extraligová sezona v Budějovicích, ve špatném mužstvu, boom na Spartu, nešlo mu to tam. Jo? Takže otázka je, jestli třeba ten přechod na Spartu nebo do takhle ambiciozního mužstva, aby pro Adama Kubíka nebyl v tuhletu chvíli moc. Možná také, když se po té extralize podívám, tak z těch jako movitějších klubů by mi docela dával smysl Liberec, kde si myslím, že umí dobře začlenovat hráče odinut do svého systému. A dávala by mi smysl i Kometa, kde tam začínají, my si tam postupně skládají hodně zajímavou sestavu z mladých útočníků, do kterých by se Adam Kubík hodil. A pokud by se jim povedlo ho prostě uvázat třeba na 2-3 roky, na 2 asi by to nebylo nereálný, 3 si myslím, že by asi Adam Kubík neměl podepisovat, tak by to byla pro Kometu velká posila a myslím si, že by to dávalo smysl i pro Adama Kubíka. Protože tam máš dobrý praváky, máš tam Horkýho, máš tam Koblíška. A levák z těch mladých hráčů je akorát Adam Zbořil a byl by to právě ten Adam Kubík k tomu. Takže tam by to dávalo smysl. Dokážu si představit, že by byl zájem i ve Finsku a kdybych to možná trochu přitáhl za vlasy, Richarde, tak si dokážu představit, že by mohl dostat smlouvu i v NHL. Jo, my jsme pořád v době, kdy, a budeme o tom za chvíli taky mluvit, kdy dneska v době prostě platových stropů, tak ty manažeři klubu NHL hledají levný hráče. Potřebují kvalitní levný hráče. A to, že dají hráči z Evropy mladýmu prostě dvoucestnou smlouvu, kdy má nahoře ligový minimum v podstatě, na farmě mu dají 60-70 tisíc, tak pro ten klub NHL to není žádný risk. A já si nemyslím, že je úplně nereálný, aby se našel jeden manažer z těch 32, který by tady ten risk chtěl vzít na Adamu Kubíkovi. Hmm. Proč ne? No, takže jsem zvědavý, kam zamíří jeho další kroky, ale myslím si, že je opravdu dneska na tom trhu volných hráčů, to bude jedno z nejžádanějších jmen, no. No ale já už jsem tady posledně zmiňoval, že Honza Mandát se rozhodnul vrátit do Pardubic. Ta dějová linka byla vlastně taková, že ve chvíli, kdy mu končil ten zákaz hrát soutěže pod IIHF, tak spousta lidí začala řešit, jestli by se třeba nechtěl vrátit do Dynama.
No a nám tady ta varianta nepřišla zrovna jako reálná, i vůči těm vztahům, který tam byly, za jakých okolností odcházel a tak dále. Navíc jako Mandy byl nejproduktivnější hráč mužstva v Indy Fuel, 17 bodů v 16 zápasech. Máš k tomu něco, Jakube, ještě? Já, my jsme o tom mluvili minulé, veď, Richarde? A nevíš, co jsem říkal? Já jsem říkal, že mě to překvapuje, a ty jsi říkal, že tě to taky překvapuje. Tak a pořád mě to překvapuje. Protože už předtím si těm lidem odpovídal, že by spíš tam byla nějaká šance zabojovat o farmu a pak případně, že jo, udělat tým NHL, kdyby se mu dařilo dál. Že tohle to je ta cesta, která se nabízí. Protože teď to bylo ECHL. Jako samozřejmě ta, to prosazení se až do NHL by bylo jako z říše snů. Není to úplně nereálný. Teď je otázka, jestli ono to ve výsledku třeba nebude blíž jakoby z extraligy, když znovu se vracíme k tomu, co jsem říkal u Adama Kubíka, že ty kvalitní hráči z Evropy dneska dostávají šanci, protože ty kluby NHL nestojí skoro nic, nebo ne skoro nic, ale nejsou prostě, může tam být velká, hodně vysoká návratnost za málo peněz. Já se spíš Honzovi divím, že jde do těch Pardubic, no. A to není žádný hejt vůči Pardubicím, jo. Znova, já ne, prostě myslím si, že to všichni vidí, že se snažíme být objektivní, ale prostě ty Pardubice toho Honzu hodili přes palubu. Přijde mi, že byl takový jako obětní beránek po tom, co tam bylo několik afér, který se tak jako která zametávala pod kobereček, se říká. A vlastně Honza to odnes, protože byl nějaká třetí, čtvrtá kauza a už prostě Pardubice museli něco udělat, jo. Takže Pardubice ho totálně hodili přes palubu. A teď je otázka, nakolik si třeba ten Honza mohl vybírat. To by mě zajímalo a já jsem s ním nemluvil. A nakolik si mohl vybírat. Věřím tomu, že by se našlo mnohem víc mužstev, který by o něj měli zájem. No, další věc, proč mi to úplně třeba ten jeho posun do Pardubic nedává smysl, je to, že tam je ten kádr fakt nabitej a on bude mít těžký se prosadit do těch přesilovkových formací, kde se sbírají ty kanadské body. Jo, takže jestli jste fanoušci Pardubic, tak opravdu si myslím, že můžete být, já nevím, vděčný je to správné slovo, ale když se podíváte na, vlastně na tady ty okolnosti všechny, za jakých Honza odcházel, i prostě do jaké situace se vrací teďka do Pardubic, tak myslím si, že to ukazuje to, že Honza má opravdu vlídnej vztah k Pardubicím a znovu dávalo by mi to jinde prostě větší smysl pro něj. Ale zřejmě, jestli buď Asurio Randy, buď neměl jiný možnosti, což si nemyslím, já si myslím, že ty možnosti určitě měl, a nebo je prostě takový pardubický patriot, že si tam chce prostě napravit to svoje jméno. Je takový pardubický patriot a je to spojený s ambicema, protože ve chvíli, kdy ty se v té první přesilovkové formaci prosadíš, dokážeš se prosadit, že budeš trávit hodně času na ledě, budeš produktivní a budeš dávat góly, tak pak je to asi to nejlepší, co tě může potkat, protože v Pardubicích teď máš jako hodně velkou šanci, že to tam skončí nějakým úspěchem a on asi očividně si zvolil tu cestu bojovníka, protože potom co vlastně byl hozený přes palubu, jak ty si říkal, v Pardubicích, tak spoustu lidí by třeba řeklo, že to je pro něj konec, že už se nikde neprosadí, teď on makal přece na té pile se dřevem a to, že se v té Americe nějakým způsobem zase dokázal vytáhnout, zabojovat o to a i proto o něj byl ten zájem zase zpátky, tak je ve hře, že jo. Takže teď on mohl taky zvolit nějakou jinou variantu, kdyby se mu třeba dařilo hned od začátku, ale když se v těch Pardubicích prosadí, což třeba bude trochu těžký, tak o to lepší výsledek by mohl být ještě. Jo, je to samozřejmě pravda, ale myslím si, že mohl zvolit jiný mužstvo, mohl zvolit Liberec, kam si myslím, že by se docela hodil. Jestli Vary byl ochoten zaplatit. Tam jde taky o to, do jaký míry máš s těma týmama šanci udělat titul. To je pravda, to je samozřejmě takový, to je největší šance v Pardubicích. No. Teď je otázka, jestli pro něj je důležitější udělat titul třeba ze třetí, čtvrtý, pětky, a nebo hrát někde prim a opravdu si jako rychle napravit to svoje jméno. No. A tak to nebo třeba udělat titul právě z první liny, že jo?
Jo, stát se může cokoliv, ale to bude mít v Pardubicích těžký, protože ta první lajna tam je úplně odskočená a to ještě je mimo Tomáš Hika. Jo, takže tam je nabito už teďka a ještě se ti vrátí Tomáš Hika, do toho Honza Mandát, tam bude hodně plno. No a v Indy Fuel s Honzou Mandátem hrál Jakub Pour, který byl pod smlouvou v Chicagu, ale s tím se dohodl na rozvázání smlouvy a zatím není úplně jasný, kam budou směřovat jeho další kroky. Nějak logicky se asi nabízí Plzeň, ne? No, jako na první dobrou by to dávalo smysl, no. Ale samozřejmě úplně se klidně může stát, že půjde někam jinam. Já vlastně jako nevím, já vlastně nevím, jaký je kredit tady těch hráčů, Richarde. Jo? Protože my jsme to viděli, to je, prostě to je, ten, zatím ta cesta Jakuba Poura naprosto bosty, kopíruje cestu Matěje Chalupy. Jo? Jedna relativně dobrá sezóna v extralize, mladý hráč s potenciálem, podepíše smlouvu NHL. A to je přesně to, co jsem říkal, Richarde, že pro ty mužstvo NHL to je prostě strašně malý risk. A shodou okolností oba dva tady ty kluky podepsalo Chicago. Chicago tohleto rádo opakuje. Jo, Chicago vlastně do NHL přivedlo Honzu Rutu, Michala Kempnýho, a Kubaldu, i když Kubala tam šel trochu z jiný pozice. Kubala tam šel jako nejlepší hráč švýcarské ligy, několikanásobný nejlepší střelec extraligy. Vzali toho Piusa Sutra, který podle mě byl nejproduktivnější hráč švýcarské ligy rok po Kubaldovi. Tomu tak nějak otevřel cestu, asi dá se říct. Asi tak, možný to je. Jo, takže jo a znovu, prostě zatím to kopíruje tu cestu Matěje Chalupy, no a Matěj Chalupa dneska prostě po tom, co se vrátil z Ameriky, se neprosadil v Litvínově, teď je ve Varech, taky to tam zatím, je tam teda krátce, zatím to taky na žádný velký zázraky nevypadá a teď samozřejmě úkol pro Jakuba Poura bude ten, aby nešel v těch kolejích Matěje Chalupy, ve kterých teďka je vlastně jako část cesty už jede. No. A já si asi dokážu představit, že by si o něj mohli zajímat jako Sparta, znova Liberec, jo, mužstva, který třeba chtějí mít širší kádr, mužstva, kterým se úplně nedaří, potřebují to trochu osvěžit. No, jsem na to zvědavý. No. Osobně pro Jakuba Poura si myslím, že nejlepší by bylo, kdyby se vrátil do Plzně. Aspoň do konce sezony. Plzeň bude mít práva na něj tady na extraligu, po Plzeň to bude relativně levný. Aspoň do konce sezony, nechat tam nějakou opci, aby se tak jako nadechnul a dostal trochu víc příležitosti k tomu se znova prostě tak když to řeknu úplně blbě, zpamatovat a zase tu kariéru posunout lepším směrem. Tak. Téma, který se taky hodně objevovalo na sociálních sítích, trochu s nadsázkou, tam si ty fanoušci mysleli, že tady budeme jako šťastní, že tohle téma můžeme nějak jako dvakrát řešit, ale v KHL skončil z rodinných důvodů obránce Michal Jordán a spekuluje se, kam teď vlastně půjde. Jako otázka, který mužstvo udělá, můžeme říct, nepopulární krok a hodí mu laso, spekuluje se o Kometě, Třinci, ale ve hře by mělo být snad i zahraničí. Richarde, prosím, prosím, ať to není Kometa. Ať to není Kometa. Což vzhledem k tomu, že on je ze Zlína, tak by to úplně jako nebylo mimo. Trochu věřím, jako když... já už jsem asi zahodil ten předpoklad, že by někde nějaký manažer ho nevzal z morálního hlediska. Asi... Myslel jsem si, že třeba X manažerů takový, bude mít takovýhle přístup. Teďka ne. No, teď si myslím, že možná bude 1-2, jestli vůbec. Po té kritice ze strany Jacka Storma. No ne, potom, co vlastně se jako nic nestalo, že jo. Přesně to, co podle mě ti říkám, ten Třinec očekával, že bude nějaká bouře. Ta bouře v podstatě nebyla, ona byla jenom opravdu od Jakuba bouře. A jinak všichni najednou všichni to, co na Twitteru křičí zleva doprava každou kravinu, tak najednou byli všichni sticha. A je klid. A dnes teďka pro mě poprvý, nebo co jsem viděl, na Spartě velký transparent. Na Bučka. Na včerejším zápase. Ještě mám pocit, že byl malinký transparent v Budějovicích.
že pár fanoušků měli nějaký malý transparent a teďka tady opravdu, že ten Kotal se dal dohromady a opravdu dal najevo Třinci, co si myslí. A tím teda transparentem si myslím, že ty spartianský fanoušci malinko vyvinuli takovej lehkej tlak, nebo dali vzkaz Spartě, že vymezili se proti tomu angažování Bučka, že by bylo hodně odvážný od vedení Sparty, kdyby třeba teďka Michala Jordána přivedli. Byť on asi, ta jeho situace je trochu jiná, že jo, než byla v případě Bučka. Tyve, ty je jiná, ale vlastně není. je jiná, akorát, že vůbec. No, jako, hele, no, já to přesně vidím, tam jako už to mají, ty říkám, to mají všichni připravený rozmyšlení, se budou přesně schovávat za to, za co se alibisticky schoval český nároďák, že, který řekl, že hráči, který měli v Rusku podepsáno před invazí, tak na ty neplatí zákaz reprezentace. A přesně tohleto, jestli někde podepíše do extraligy, tak přesně to bude to první, co uslyšíme, Richarde. To vyjde první ven. Je potřeba se na tu situaci koukat jinak, blablabla, po něj podepsáno před invazí, blablabla. Jediný dva hráči, český, který zůstali ve svých smlouvách v Rusku, byl Michal Jordán a byl to Libor Šulák. Já ani jednou neznám osobně. O Liboru Šulákovi jsem slyšel, že snad ten ani neuvažoval o tom, že by se snažil z té smlouvy vyvázat. Že tam ty drátky nejsou úplně propojený. O Michalu Jordánovi jsem v životě neslyšel nic špatného. Vím, že je oblíbený mezi spoluhráčema. Zároveň si myslím, když vidím, že všichni ostatní se vyvázali, že kdyby opravdu se v létě z těch smlouvy chtěl vyvázat, tak se z ní vyvázal. To je můj osobní názor. Nevidím do zákulisí, jestli je někde nějaký jiný příběh, že mu prostě opravdu páčili ruku, neměl na vybranou. Možná? Já si to úplně nemyslím. Proč by se všichni ostatní mohli vyvázat a on jediný nemohl? Přijde mi divný, že prostě najednou teď by to šlo. Já hlavně co nechápu je to, jak můžou prostě přijít fanoušci na stadion s dresem a číslem Bučka. Mohli by nějaký příbuzný nebo něco. To bylo, no to já nevím, já jsem viděl tu fotku a to mohli být nějaký příbuzný nebo prostě to nevíš, no. Dobře, okay. No, každopádně jako asi, když se nad tím zamyslím, jakoby do těch můstev teda, kdybych jakoby opravdu pominul tady to etický hledisko, tak si myslím, že v Kometě mají plno na beku. Mají tam Ščotku, mají tam Dialogu leváky, mají Kondrátka praváka, tam si myslím, že další levák by se jim do toho úplně nehodil, spíš by jim tam jako vytvořilo ještě trochu větší konkurenci, než možná je potřeba. Spíš si myslím, že je tam prostor třeba v tom Třinci, no. Kde vlastně jako už ty ruce mají namočený v té krvi malinko. Tam by pokračovali v tom trendu. Tak by jenom ponořili trochu níž, no. Partnerem dnešního rozhovoru je česká značka hokejek Odin, ta kousek za Plzní ručně vyrábí špičkový profesionální hokejky z uhlíkových vláken. Hlavní výhodou je individuální design hokejek, který si můžete navrhnout. Roman Vil s nima chytá, v Plzni s nima hraje Tomáš Mertl, nakladně Matěj Beran. Běžte na odinhockey.com, odinhockey.com a přímo tam najdete víc informací, nebo si můžete hokejku přímo koupit. Yes. Yes. Tím pádem... Pojde. Pokud byste chtěli jedinečnou hokejku s designem Bombik Tyči, tak běžte na web bombiktyci.cz a tam ji najdete, můžete si ji koupit. Krásnou levičku, zahnutí doleva, zahnutí korejs, špičková. Už víme, kdo nám bude nahrávat reklamu na to, abys šel na náš web. Ten bombiktyci.cz. Já jsem říkal, že tohle je partner dnešního rozhovoru a náš dnešní rozhovor je host, kterýho jsme měli v Plzni, Radek Matějovský, a jestli chcete vidět, jak jsme s ním oslavili jeho 45. narozeniny, tak poslouchejte. Přesně tak, Richarde, čekal jsem, že řekneš Zdeněk Matějovský. Já už jsem to jednou řekl, ne, nějak dřív. Ale ty, čekal jsem na to, jestli ti ho tam neskočí náhodou. Já si myslím, že Radek je na to zvyklý, protože už si pamatuju tenkrát, že říkal, že mu to občas někdo takhle zkomolil. A na základě čeho? Já to mám na základě našeho kolegy z Novy, který je v Kanadě. Přesně, to je on. A ještě byl, Richarde, přece nějaký Matějovský, který jezdil nějaký tahače.
Jo, to byl. A i jako relativně nedávno. No. No, to je No, jedno, takže já nesnažu. A každopádně. naopak je ještě ten herec Matějovský. To nevím. No je, to známý, teď to, moderátor Fajn Rádia. Byl Stanislav Matějovský a víš, odkud je Richarde, Standa? Povídej. Ty vole, on je z Hradce. Dobře. Český automobilový závodník. No, každopádně, my jsme měli v bombách samozřejmě Radka Matějovského, bývalého útočníka původem ze Slávie, potom dlouhý roky strávil v Plzni asi nejlepší roky své kariéry. Já jsem se s ním v Plzni taky potkal, zmiňuji to i v tom rozhovoru, prostě vždycky se k nám mladším hráčům choval naprosto skvěle. Strašně dlouho jsem Matase neviděl, bylo fajn ho vidět po takové době, takže a také se s ním popovídat a bylo i docela vtipný, že to vyšlo i na ty narozeniny. Takže nebudeme to dál prodlužovat, pohodlně se usaďte a tady je z bomb živě v Plzni Radek Matějovský. Náš dnešní host je odchovanec pražské Slavie. V extralize odehrál přes 700 utkání. Objevil se postupně v dresu Slavie, Jihlavy, Pardubic, Plzně, Liberce a Mladé Boleslavy. V roce 1998 byl draftovaný New Yorkem Islanders. Zahrál si i za národní tým. Dámy a pánové, bývalý nesmlouvavý útočník Radek Matějovský. Ještě mu to zapni, Vegy, prosím tě. Jsem slyšet. Tak Radku, děkujeme, že jsi dorazil. Vítej v podcastu Bomby k tyči. Já děkuju, to je pro mě velká čest. Znáš náš podcast? Poslouchal jsi nás vůbec někdy? Od nějakého 80. dílu, jo. A od té doby jsem nepřestal, musím říct teda. Děkujeme. To rádi slyšíme, protože často se děje, že máme hosta, který vůbec neví, která by je. Takže jsem rád, že jsi věděl, aspoň víš, co tě čeká dneska trochu. Tak to já trošku přehled mám, to musím říct. A zrovna v minulém díle nebo předminulém si tuším říkal, že jsi se rozmluvil. Co si o tom myslíš? Je to tak. Co si o tom myslíš? Já byl v zákulisí a musím říct, že to je pravda. A budu doufat, že budeš pokračovat, že nezběre tolik času na mě. Ne, tady my mlčíme a je to jenom o tobě, Mates. To nevím, jestli je dobře, no a uvidíme. A rozmluvil se jako, že pořád mluví, že ti vymluví díru do hlavy, anebo že i dobře artikuluje, jak on to dělá? Lodyha. Ty, přišel mi, že se zlepšil hodně. Jo, když ho tam z kabiny, tak to byl takový žvatla, ale teď jako postupem času si myslím, že na sobě hodně zapracoval. A on jako pracant je od jak živá. Já ho znám, když tam přišel jako mladý floutek a byl takový jako pracant. S pokorou, nic neodflak. To se říká o těch dřevácích, že machali. Jo. Teď mi možná něco světle, ale myslím, že to byl dokonce i ty, že s tou pracovitostí jako přeháněl. To podle mě jsme běhali nějaký 200 nebo 400. A ty si vždycky těch prvních 100 metrů hrazně nakouřil, že jsi nám utek o 100 metrů, ale těch posledních 100 metrů jsme tě zase tlačili před sebou, abys do toho cíle doběh. Jsem v podstatě šel po tom půlku, no. Jo, to máme taktika vždycky, napálit to, co to jde a prostě pak to nějak dotáhnout dokonce. No. Takže to byl takový ctižádostivý ocas, jo? Ocas ne, to určitě ne. Já měl Kubu vždycky rád. No. Jo. Já tebe Mates taky, protože já si fakt musím říct, že já myslím, možná teďka už je trochu jiná doba, ale tenkrát, když vlastně mě mladý hráči jsem přišel do Ačka, tak s náma se nikdo jako moc nebavil. Taková ta generace těch jako starších hráčů, tak ty tam na nás mladí jako koukali a ty jsi byl vlastně jeden z mála, ty jsi 77 ročník? 77. No tak my jsme o 7 let, takže ty jsi byl vlastně jakoby jeden z mála, který k nám mladým měl jako vstřícný přístup. Necítili jsme, že by jsi na nás koukal nějak ze zhora. Jako nebylo to úplně pravidlem v té době, takže za to ti musím zpětně ještě poděkovat. Ale možná
Možná to nebylo, ale pro všech, na všechny. To jako bylo vždycky podle zásluh, si myslím. Takže... Byl jsi přísně na někoho? Pamatuj si někoho? Na někoho jsem byl přísnější, jo. Na koho? Ale jsi to zasloužil. Na Jardu Kracíka? A teď... Ten si o to trochu říkal, tak ne? Ten si o to říkal hodně, ale ten zase jako s tím kukučem na to člověk nemohl být ani jako naštvaný, ne? Na druhou stranu. A teď možná bude jako obecenstvo překvapený, třeba Honza Kovář, jo? Ten přišel do Ačka a normálně já jsem z něj byl úplně zoufalej. Protože my jsme šli na trénink a to bylo, já nejdu, mě bolí kotník. Druhý trénink, já nejdu, mě bolí koleno. Já říkám, tvě tě 17 nebo 18. Jo, to mě nebolelo v 27 tolik věcí, kolik jeho. A věděl jsem, že hráč je teda jako výborný. A pak jsem si někam odskočil, nebo jsem byl odskočen vlastně. A měl jsem tu čest proti Honzovi hrát třeba za rok. A měl jsem samozřejmě, že jsem tady v Plzni měl spoustu kamarádů, tak jsem měl i nějaký zpětný vazby, že Honza si to vzal jakoby nějak k srdci, tady ty věci a začal na sobě pracovat. No a teď vidíme, kam až to vlastně dotáh. To je celá kariéra, no. Já jsem ho jako viděl a on strašně zhubnul, teda on byl jako při těle? To, já jsem ho viděl ty 3 roky zpátky, jak mě jako trošku překvapil, že ve figuře úplně nebyl. No. Ale to byl v Rusku, tak jsem zase, když mi vysvětloval, co se tam dělo, tak jsem tomu trošku rozuměl, ale na druhou stranu on nikdy nebruslil, takže on jestli měl 120 kg nebo 90, je de facto asi jedno, ne? On to měl v ruce, no. Já vím, že jak byl v Plzni, jak se vrátil z té Ameriky a dohrál tu sezonu tady v Plzni. A že jo, tady v Plzni to takový, jako v Plzni se fakt jako maká, tam prostě po zápase všichni jakoby chodí cvičit na výběhy a tak. A vím, že jsme vysílali s Outučkem a skončil ten zápas a většinou ty kluci tam jako třeba běhají kolem nás a protahují se a všechno možný a že skončí ten zápas, my máme to studio třeba 20 minut a pak jdeme pryč. A šli jsme kolem té plzeňské šatny a Honza Kovář nastál v civilu už. A já říkám, co pár ty syn, ty nejdeš na kolo nebo vyběhat se? Já si dám pivo. Honza, jo? Jo. Ten nechodil na akce nebo z akce šel zase domů vždycky? Jako fakt? No. Byl tej gaučák. Kdo ví, co dělal doma. No, tak si to vzal k srdci na všechny strany teda. Přesně, to je dobře. Přesně. Hele, mě zajímá jedna věc, jestli se odposledně už Kuba polepšil, protože ona jedna věc je nás třeba poslouchat nebo znát, ale druhá věc jsou tyhle ty živý akce. Že třeba David Pospíšil, který posledně přišel do Pardubic, tak si tam sednul a řekl, že málem hrozilo, že by přišel v pyžamu, protože si myslel, že tam budeme dělat snad jenom audio a byl hrozně překvapený, že tam byli lidi. Tak řekl ti dneska Kuba, že tady budou lidi? To mi bohužel řekl. A já samozřejmě nejsem takový střelec jako Pospec, a teda trošku pochybuju o tom, že i Pospec, jako, já znám Pospece, takže ten, i kdyby tam přišel v pyžamu, tak je mu to je úplně jedno. Ten je na lidi zvyklej. Ale já upřímně nejsem úplně ve svý kůži, já tady na ty akce nejsem zvyklej a tak uvidíme. No. Tak třeba se nějak rozmluvím, možná to jako bavič nejsem jako Pospec, to každopádně. Ne, ale hele, ty už zrovna jsme u těch rozcviček, možná jsem se najednou vzpomněl teď z Pospece. Už to jde, pojď. Rychle ses do toho dostal. Na Pospece můžu, protože to vím, že to zkousne. Ten, jako, vždycky ten ho chválil, nebo nás trénoval Marek Sýkora. Marek Ztracený, ne? Ne, to ne. To přijde teprve, ale trénoval nás Marek Sýkora, bezvadný chlap, inteligentní, takový ten suchý humor, mám ho strašně rád. A úplně se nám nedařilo. Já vždycky, když jsem byl v Plzni, tak je pravda, že se nám moc nedařilo. Když mě vyhodili, tak se začalo dařit. A tak už byl takovým divným rozpoložení a přišel do kabiny a říkal, jako sváděl to na rozcvičky, jo? Že za to můžou rozcvičky a vemte si příklad z Pospece, který jde na rozcvičku o půl hodiny dřív než vy, celý mančav. Tak si z něj vemte příklad, no, jenomže, jak víte, nebo on se tím Pospec asi úplně netají, ne? Že si občas dá cigaretu a on místo rozcvičky chodil vždycky na 2 cigára před zápasem, aby se rozdejchal. No, jiná doba. Jo. Hele, nás si samozřejmě získal už tím hned na začátku, že si řekl, že nás vůbec znáš a to nás vždycky hrozně jako polichotí. Tak teď bychom se ještě mohli získat my tebe. A jenom zjistím v zákulisí, jestli Anička je připravená. A my totiž pro tebe máme jedno takové překvapení. A uvidíme, jestli se teď otevřou dveře nebo ne. Manželka. Já to nechci prozrazovat dopředu, já chci, aby to bylo překvapení. Protože, no, Radku, ty máš zítra narozeniny. No, je to tak. Hodně štěstí zdraví,
Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milý Radečku, hodně štěstí, zdraví. Tak děkuju moc teda. Já jsem jako slavící typ, ale většinou ne na narozeniny teda. Ne jo? Ne. To mám sfouknout? No, něco si přeje. Můžeš si ho položit, nemusíš to držet. Já mám na něj chuť, ale když budu jíst, tak zase mě nebudete rozumět. To mě připomnělo jedno natáčení show Jana Krause, kde vlastně on tam taky jedl nějaký takovýhle dort a on se u toho ptal a bylo to docela vtipný právě. Jo, no. Tak se mám do něj pustit. Klidně. Medovník. Mám to říkat dvakrát, že to je... Já počkám, Kuba, ať se zase rozmluví, on mě nepustí ke slovu, tak to... Víš, odkud to je? Mám to říkat dvakrát, že je to z Voltra. Je to z toho novýho patra. Přesně. Byli jsme tam. Já jsem teda ve Voltrově nikdy nebyl, ale samozřejmě slyším. Cože? Protože já jsem se tam i neopovážil, protože furt slyším, že tam je vyprodaný, že tam jako nejde se tam normálně dostat. A já nejsem takový ten typ, že bych si tam týden, že nevím, co je zítra na to, co bude za týden, abych si tam udělal rezervačku, takže se tam bojím chodit. To není a pravda. A se nemusíš tak... bát, někdo v Líně se o tebe postará. Jo. No, Kuba, s tím svým výrazem. Přesně. No ne, tak ono to zase tak úplně není. No počkej, ty jsi minule říkal, že tam byl nějaký ten zájezd těch důchodců, ne? Jak jsi to nestíhal? Tak... To bylo strašný. To bylo strašný. Neděle odpoledne, totální pohoda. Já jsem tam byl na směně, já tam moc často na směně nejsem, tam vyplňuji díry jenom. A byla tam nějaká díra, když jsem tam byl já. A neděle 4 hodiny odpoledne, totální pohoda, že jenom čekáte, že to vše zavřete a jdete domů. Najednou já jsem šel do Mityho, což je druhý podnik pekárna, kterou máme za rohem. A vyšel jsem a vidím tu plnou zahrádku normálně. Tam mě zastavili 3 autobusy z nějaký vesnice, lidi, co jeli do divadla. A teďka ty objednávky, že jo, přesně, špička, vy nemáte špičku. To je tady ten příběh, no, takže... Počkej, ty nemáš špičku? Nemáš špičku. No, ale ta kavárna je špičková, ale... Tak to... Jestli nemáš špičku, tak na to já jsem expert, tak to nevím. Jsi, jo? To se najdu asi... Tak ochutnej ten medovník, prosím, najdu jiný podnik řekne. Asi. On to nejde fakt, to je jiný borec. Se klepou moje ruce. Hele, teď, když jsme si tě získali, tak už tě vlastně nic nerozhodí, veď? A teď mám jedno takový téma. My jsme tady potkali pár kluků od plzeňských vlků. Kluci, kde pak jste? Stačí jenom udělat nějaký zvuk, třeba tamhle jsou. A oni říkali... Jo. Čau. Čau. Ty tam máš syna Pepu. Ano. Ročník 2010, že jo, říkám to správně. Plzeň Wolves. A oni říkali, to je normálně tak šikovný kluk, my vůbec nejíme, po kom to má, to určitě jako nebude po tátovi. Já nevím, tak já taky byl šikovnej kdysi. A počkej, a malý pravák, levák? To bys možná... Já to vím, ale samozřejmě v první moment, když mu byl nějaký ten rok a půl, 2 roky, tak jsem mu strčil hokejku, když ji udržel. On si vzal doleva. Aj. A říkám, ne, to se trčí takhle. Tak on mě přesvědčil ještě jednou, že vlastně se drží na druhou stranu. Tak jsem to zkusil ještě jednou. Zase si ji přehodil, říkám, tak to ne. To, takže levák. Že levák, jo. A bude, i tak bude bojovat podle mě. Jaký jsi táta? Jsi přísnej, nebo snažíš se hodně vést, nebo necháváš ho? Já si myslím, že to je nejlepší, ale když si ptáš Pepi, tak jednoznačně mluvit nebude, ale... Máte boje spolu, nebo jako? Já nevím, no, tak někdy mu řeknu něco, to je pravda. A přijímá to? Já myslím, že jo, protože on si začíná teďkon vnímat, jako, že jsem ten hokej hrál, že bych možná mu mohl v něčem jako i poradit. Ale myslím si, že nejsem úplně takový ten prudič, že bych jenom mu říkal ty špatné věci, i když těch je možná víc. Ale snažím se samozřejmě i chválit, protože si to pamatuju, že to není cesta jenom prostě někoho tepat, ale je třeba i chválit. Jak se profiluje? Jaký typ hráče to bude? To je asi brzo, ale
já myslím, že něco podobného jako já, možná bude jako ruce má šikovnější, nebo když já v jeho věku jsem byl taky šikovnej, ale to, o tom jsme si taky mohli popovídat. No můžeme si to popovídat. Jak mě to rychle odnaučili, to taky ne, jako, ale... No, já vždycky všichni řešili ty hokejky vždycky, já říkám, já to neřeším, na ty dvě dopíchnutí za sezonu, já můžu hrát s čímkoliv, mě to je úplně jedno. Ne, jako teďko možná ty, co mě ještě znají, jakoby z ledu, tak asi ví, jak jsem hrál, že jsem s pukem si úplně jako, ne, netykal, to bych neřekl, jako úplně dřevěný jsem nebyl, ale že bych byl nějaký technický hráč, to taky ne, ale já bejval teda, jo, já se musím pochválit. V dorostu jsem měl 95 bodů kanadských. Fakt, jo. Za Pepou Strakou, Pepa měl 102, já si to pamatuju, protože táta dělal trenéra mýho a měl na starosti tabulky, takže tady to si pamatuju moc dobře. Pepa Straka měl 102 bodů a 95, takže Pepa Straka vyhrál a byl hned za ním. A v juniorce jsem dokonce vyhrál střelce. No, máte na to jediná otázka. Co se stalo? Co se stalo? No, a teď přijde odpověď. Na Slávy vlastně, ačkoliv Slávy byla 2 roky, tuším, v extralize tu dobu, tak si řekli, že dají šanci mladým hráčům, takže jsem šanci dostal. Chtěl jsem pokračovat v dobré práci. Udělal jsem pár kliček, to je asi ta 20. mi nevyšla, jedna. A Růža mi řekl, ty vole, ty nejsi od kličkování, ty to nahoď, tam zvalchuj 2 fréry a přijď střídat. No, tak jelikož to byl Růža, tak jsem ho poslech a tak jsem to dělal, no. A pak, když jsem na to chtěl zareagovat, že bych se chtěl vrátit do těch dorosteneckých let, tak ono už to pak nešlo úplně. No a já jsem třeba Růžu nikdy nezažil, jakoby, jaký on je trenér. Jako, i přes to, jakoby, řekl by si, že je dobrý trenér nebo prostě přísnej? Ale já musím říct, pro mě je kapacita strašná, jakoby, co se týče hokeje, Růža to měl. Za mě nejlepší trenér asi, kterýho jsem měl. Jo. Možná takhle zvenku se to nebude jako lidem zdát, nebo nevím, možná v téhle době, protože ta doba, kdy já jsem hrál ještě před 20 rokama, tak byla jiná, ale prostě Láďa Růžička, to, ten byl jenom jeden a pak dlouho nikdo jsem říkal a pak teprve ty ostatní trenéři. Jo. On byl neskutečný srdcář, neskutečný pracant a de facto, když udělal i nějakou nelogickou věc, kterou celá šatna třeba nechápala, tak ona mu vyšla. Jo. Já na něj dám dopustit, mám ho strašně rád, de facto mě v tom velkém hokeji nějakým rozkoukal. Nebylo to s ním vždycky jako jednoduchý, to přiznávám, ale teďkon třeba, když mám možnost s těma klukama, co hrajou teďkon hokej, se bavit, tak jim říkám, že bych jim za odměnu prostě nechal aspoň půl roku v té slavistické šatně v těch 90kách zlatých jako bejt, protože to byla radost, jakoby. To byla radost chodit do kabiny, to byl hokej jako hrou. Jo. Nehledě na to, že vlastně když Růža přišel tuším z Otavy nebo z Bostonu, nebo v roce NHL přišel do Slávie, která v tu dobu hrála první národní a měl za úkol jí dostat do extraligy, tak jemu se to hned povedlo. A vzal si sebou Maséra, vlastně byl brácha Václava Šaška, co dělali u nároďáku Maséra, měl se Zdenda Šašek. A tady ty dva, když rozjeli show, jakoby v šatně, tak musím říct, že byl kolikrát těžký jako i na zápas, protože to se nedalo soustředit. Růža jako. Byl vtipný, jo? Fakt? Protože ty jsi s ním hrál ještě jakoby s hráčem? Nebo? Já jsem s ním hrál jako s hráčem a pak mě i jako po trenérem jsem byl, takže znám obě dvě ty role. Ta hráčská byla příjemnější o něco. Ale i tak prostě musím říct, že jako super trenér. Teďkon samozřejmě už nedokážu posoudit teďkon momentální nějaký jako rozpoložení, ale to, co jsem ho zažil já, tak já musím říct, že suverénně nejlepší trenér a že jsem nějaký ho potkal. Počkej, ale jaký to teď pod ním budou mít ty dorostenci v Litvínově teda? Těžký. To mě zajímá. Já fakt nevím, jo, ale když to vezmu těch 20 let zpátky, tak si myslím, že budou hodně vykulení. Ale my jsme zase byli zvyklí, protože mně přijde, že ta doba je, jako s náma se nikdo nemazlil, že jo? Jako teď to můžu posoudit i já, že jako trošku ty děti rozmazujem. Tak s náma se nikdo nemazal a myslím si, že to bylo dobře. A my jsme to možná ani tak nevnímali, když na nás jako houknul, nebo prostě jsme to tak brali, nehledě na to, že to prostě byla jako neskutečná ikona, že jo? Prostě kapitán olympijských mistrů,
člověk si mohl šáhnout na medaili z Nagana, že jo. Prostě jako musím říct, jako na ty roky na Slávě jako nezapomenu. To bych přál každému, ne každému hokejistovi, ale i ten, kdo sportoval, jo, protože to musím říct, to byla jako oáza, jako studnice, nevyčerpatelná, jako srandy. Tak pojď, co tě napadlo teďka? To teďko nějako nereálný, a když to teďko tady řeknu, tak možná se někdo bude ťukat na hlavu, jak to jako v profesionálním sportu tak mohlo být, ale on to tak jako fakt doopravdy bylo, jo. Nedokážeš to trošku zmírnit? Dělat nějakou přijatelnou alternativu? Čeho? Teďko? Nějakých těch historek z kabiny. Tak já vím, že se věci jako z kabiny jako nemají vytahovat, ale samozřejmě některé historky se staly i na veřejnosti, tak to asi, to bych mohl asi, ne? Když to viděl někdo jiný než ty v kabině. Já nevím, co to bylo, ty to asi víš, líp, co se stalo. To by se musel mít, jako já musím říct, to by bylo na několik knížek, na několik večerů, jo, to se tam mezi, zrovna tady těma dvouma, jako to byly hlavní aktéři, vždycky jako Láďa Růžička a Zdenda Šašek, do toho se samozřejmě přidávalo v okolí, já jsem zažil ještě třeba Miloše Hořavu, Jirku Doležala, Viktora Ujčíka, jo, to prostě byly kapacity a občas se k němu taky přidali, takže musím říct, že fakt jako nálada před zápasem a kolikrát byla jako fakt jako dobrá. Jo, a teď teda jednu historku, jenom abych, když jsme u toho... Konečně. Tak takový ty nejpikantnější ty samozřejmě vydat nejdou, že jo, jakoby, to bych schodil asi celou takovou nějakou hokejovou jako kabinu, ale... Myslíš si, že... Je už to jedno. Ne, tak takovou jako veselou, samozřejmě, jak jsem byl na Slávi, tak tam červeno-bílá barva, že jo, všude jdeme na rozcvičku před zápasem, člověk se soustředí, prostě hraje si tam s pukem, soustředí se už jenom na zápas a jednou si říkám, to na té naší slavistické střídačce jako není červená a bílá, tam je nějaká jiná barva, jako, tak se tam jako periferně podívám, mě mi padly oči, jsem se podíval na střídačku a tam stál tady ten Zdenda Šašek, ten masér, a měl normálně maskáče vojenský, vojenskou čepici, za pasem normálně regulérní bouchačku a dalekohled a dělal, že nás takhle sleduje všechny. Jo, bylo to jenom chvíli, než přišel Ríša Farda, trenér, ten ho rychle uklidil, ale tady to vznikalo právě mezi Růžou a Zdendou, vždycky protože Zdenda Šašek byl korunka a Ráďa toho využíval, takže s ním měl vždycky nějaký sázky o peníze. Jo, takže nebyl den, aby se snad tady ty dva nevsadili o něco a Zdenda samozřejmě udělal úplně pro korunu cokoliv, takže jako těch historek fakt bylo jako nespočet. Seš ty taky ten typ člověka, který ví, že jednou ten čas uzraje i na ty nejpikantnější historky? Když jsi říkal, že by to vydalo na několik knížek, tak nechystáš se třeba něco výhledově sepsat? Ne, ta... Mohli bychom to sepsat spolu. Ty historky se netýkaly úplně mě, jo, to já jsem... No to líp, ne? Kdyby se týkaly mě, tak já vám to tady řeknu, ale já jsem byl tak vzorný, že žádný nemám na sebe. My jsme jednu knížku vydali, další bychom mohli věnovat tobě třeba, nevím, za pár let, za dva, za pět. Takže v Plzni, takže kam se chodil do večírku v Plzni, Matez? A tak to byl ten bermudský trojúhelník, že jo, ne? Tak ty znáš, ne? Já v žádném případě. Ne, ty jsi byl domácí. My, když jsme spolu hráli, tak mě bylo 18. Já tak začínal. Ty jsi byl domácí typ jako já. Přesně. Přesně. Ne, tak bermudský trojúhelník to byl vždycky 1-2, že jo? 1-20. Matně si vzpomínám, když... kde to bylo. Já ti o tom povyprávím okay. Pak někdy. Pak Mephisto, tuším se to jmenovalo. Ty krále Mephát byl dobrý. A Stodola, ne? Stodola jsem já nechodil, tam jsem moc nechodil, my jsme chodili do Mefa. Jo. Takže vždycky, když se nás někde jako ptal, kluci, kde vás nadběhnu, tak jsme říkali, hele, v bermudském trojúhelníku někde. Jako, někde jinde jsme nebyli. Já si pamat, no, pro mě povídej. Jo, a ukončili jsme to vždycky v tom, můžu tady mluvit, ne? Jako, reklama zdarma, my to zkousneme, no. Jo, tak Big Burger. Big Burger. Na americký, tak tam jsme to vždycky ukončili prostě ve 4 hodiny ráno nějakým pořádným hamburgerem a šli jsme domů. A byl rozchod, no. Jo. Já si jako ty večírky vyjednavací si pamatuju, ale my jsme spolu měli nějaký večírek, si vzpomínám, jak je, já nevím, co to je ulice, jestli je Pražská nebo Dřevěná, jestli tady dvě pletu, jak tam je Funky Monkey, no. A tenkrát to byla Klec. Pamatujete si někdo, že se ten podnik jmenoval Klec? Já asi.
To byla naše základna na leto, tam jsme chodili a já si pamatuju přesně, co bylo. Já jsem šel na hip-hop party do Lucerny na Doubravce. Jo, ty jsi byl takový hip-hopper. Já měl ten kšiltík, že jo? Potítko. Já teda ne, ale... Potítko, měl jsem normálně tenkrát naši si koupili Fiat Doblo, což je užitkový auto, a já jsem si připlal k Černok v SUVčku, že jo? To jezdil, mé puštěný to, takový to rádio, ještě jak to vyndáváte, to ten přední panel, jo. Že jo? To z něj se dělá ještě vůbec teďka. A já jsem na hip-hop party do Lucerny na Doubravku a splet jsem si dny. Byl jsem tam o den dřív. Tak jsme přišli do klece a seděl stáv. Ty jsi tam byl, nebo jsi tam přišel, byl tam Roman Bílek tenkrát ještě. A ještě někdo. A byl tam z toho slušný večírek, takový jako neplánovaný, to byl vždycky nejlepší. Jo, to mi tam světlo. Jak jsi mi řekl, že sem půjdu, tak tady to bylo jedno z prvních věcí, která mi tam jako blikla. No. Je tam u toho bliká nějaký tanečky podle mě ve slipíkách, nemá utyče, to jsme tam předváděli. Já vůbec nevím. Vůbec si hočil, ne, vůbec... já taky ne. Já vím, o čem mluvíš, ale vůbec nevím, jak jsem se tam ocit. Takhle bych to nazval. No. Mně se líbí, jak to z něj postupně páčí. Přesně. Jakoby je dobrý. Hele, ono to není pár let zpátky, co jsi byl na hip-hop campu v Hradci, ne? Co nebyl nikdy. Hip-hop camp jsem nikdy nejel. Neříkej. Ne, nikdy jsem nejel. Já jsem si právě vzpomněl na to teďka, jak si říkal. No, počkej, máte se, ale jakoby... Vypadáš, my jsme se třeba 10 let neviděli, vypadáš fakt dobře, cvičíš nebo děláš něco? Ne. Ne? No dobře pro tebe teda, musím říct. Tak ono, kdybych mě zavolal třeba před půl rokem, tak jsem měl 8 kilo navíc. Ale, já mám takový jo efekt, no. Teď jsi mě chytil ve figuře. Jo. No, ale ono s blížící se zimou nebo Vánocema je de facto ten jo efekt furt stejný. Někdo říká, že v zimě hubne, tak já to mám naopak. Ale ty si z okem... To nevím, kdo v zimě hubne, že si žerou ty řízky a to cukroví. To už i předtím. Jakobovi stačily 3 návštěvy crossfitu a vypadal na řezaně, Lucu. Já si jo. Jsem šel 3x, koupil jsem si tričko a skončil jsem. Ne, já tam přes léto si klidně salát dám, jakoby, jestli na něm pochutnám, jak je to vedro, no ale pak přijde zima, začne být zima, no a tady si mě něco blikne, nějaký bůček takový pěknej, ohřátej, dostaneš na něj chuť, no a už to jede pak, no. Celou zimu. Pak ti nějaký blbci dá ještě medovník a zase no, se to zhorší. Tak, no. Já si rozjedu, jo. Máte, sleduješ hokej po kariéře? Tak ten žákovský jo, hodně často, ale ten extraligový upřímně, rád si přečtu jako výsledky, třeba mě zajímá, jakoby, jak kdo hrál nebo kdo dával góly, protože tam jsou třeba kluci, kteří ještě proti mě hráli. Je už jim teda 45 a vejš možná, ale ještě hrajou takový. Kdo proti tobě hrál ještě? To je tam spousta, Pecháček, Guly... Jo, Štycháček ještě, jo, Stráňa, jo, okay. Jo, ono je tam ještě jako relativně hodně, jo. Jo, tak se na ty kluky rád podívám, rád si přečtu, jak se jim daří a pak jsem třeba jednou za rok přemluven na hokej od manželky, která je z Boleslavy a většinou, když hraje Boleslav tady v Plzni, tak se jdeme podívat, no. Jo. No, ale to je smutný kino většinou, protože ta Boleslav to na nás nějak umí tady v Plzni. Jo. Na nás? Takže jsi Plzeň nějakého slavista? Jak se mi to hodí. Já mám výhodu, že můžu kličkovat. Rozumím. Ale teď už je to z Plzeň lepší. Když se hádám třeba se Spartanama, že jo, na slavisty, tak říkám, hele, já jsem Plzeňák, no a když je to na to, tak zase třeba jsem slavista chvíli, ale ne, já musím říct, že v tom srdci to mám asi půl na půl a když hraju bohužel už jenom fotbal, třeba Slavie, Sparta, teda, pardon, Plzeň Slávie, tak jim přeju remízu. Diplomatický. No začátek sezóny byl hodně těžký tady v Plzni, ale teď už je to mnohem lepší. Stoupáte tabulkou, to už se na ty zápasy chodí líp, ne? Teď nechodí, ne? Já nechodím, mě to je... Nebo kouká, já mám akorát větší radost, že se klukům daří, ale... Tak to bys měl začít chodit teda, ale víc. No... Já tě asi bych mohl, to je pravda, abych podpořil i kluky samozřejmě v Hledišti. Tak před 12 lety nějak si skončil s hokejem, ne? 2010-11 tuším, no. Tak co teď děláš teda? Když jsme se dozvěděli, že ten kulturista teda nejseš, že nechodíš posilovat vyloženě. To nechodím, no tak já jsem posilovnu nikdy neměl rád, to jako musím přiznat. A
Teďkon mám na starosti výstavbu rodinných domů. Yes, Vegy, pojď. Já jsem googloval Matesovo jméno. Dobrý den, vážení přátelé ekonomických staveb. Jmenuji se Radek Matějovský a vítám vás u dalšího dílu Týden s manažerem stavby. Dneska vás provedu po mých stavbách, které se nachází v západočeském, středočeském a severočeském kraji. Dobrý, Vegy, děkujeme. Skvělá práce, Matěj, tyhle. Jsi to skromný, ale jde ti to normálně. To byla trošku podpásovka, Kubo, tady to. Tyka, já když to našel včera, já říkám tak... yes, děkuju. Abych taky něco nevytáhl ještě. Prosím. Protože řekni mi, kdo ti tam drží pistoli u hlavy také za tou kamerou. Jde tam je vidět, že tě to strašně baví a chce sedět do toho. Ne, teď se možná v ekonomkách hodně baví, protože oni ví, jak tady ty videa točím rád. Tak... Cítí se být trošku jako youtuber nebo influencer? Fakt? Poznávají v tom videu lidi? Nebo tady? To spolu souvisí. Ne, tam si buduješ publiku. Já jako natáčení jako v globálu nemám rád sebe. I se nerad poslouchám. Takže upřímně musím říct, jestli ta epizoda vyjde, jestli budete mít odvahu ji tam dát někdy, tak budu mít problém si poslechnout, ale... Čeká, čí to byla teda iniciativa tyhle stand-upy, tohle stand-up show? To je taková pracovní náplň, povinná. Povinná? Mám říkat, dělejte videa, chtějí visibilitu, jo? Takže jak to probíhá teda? Ty máš stativ, telefon, nebo tam je s tebou někdo? Je to pro mě strašně těžký téma. Ty lidi, kteří jsou zainteresovaní, tak o tom ví. No, prostě mám za úkol se natočit na pár sekund a pak ukázat ty domy, které mám na starost. Jo. A jde ti to dobře? Jsou tam i daleko lepší. Jsou tam lepší, jo? Já to jsem takhle neprocházel, ale no, když jsem to viděl, Radek Matějovský, manažer stavby, video YouTube, já říkám, to zní dobře, to je přesně pro nás. To přesně potřebuje. Asi jediný video, který tam mám, ne, protože z hokejích moc nebylo. Tak... Tenkrát ještě nebyl YouTube, to víš. No. Ale jaký nejnáročnější projekt máš za sebou? Projekt jako rodinej... Nebo... Domů, no, myslím teďkon z té oblasti, z téhle sféry. Richard je architekt, pozor. On ani nezáleží na domě, ale spíš na tom, komu to stavím kolikrát. Komu to stavíš, nebo spíš možná na tom dozoru, který ty musíš hlídat, ne? Dozory taky mám, samozřejmě takovou tu oponenturu, no. My většinou stavíme takový obyčejný domečky, které nejsou jako technicky úplně, nebo já zatím jsem nestavil úplně, který by byl nějaký jako technicky náročný. Takže spíš se tam kolikrát, teď jako samozřejmě asi víte sami, že ta doba ve stavebnictví není úplně růžová, takže tam se de facto člověk pere od rána do večera s něčím. No. Buď to s lidma, s materiálama a ta doba je těžká prostě. No. Takže chci říct jinými slovy, že je s některýma klientama těžká práce a že záleží na tom, jak hodně přísní oni budou a jak do detailu to budou řešit. Že některý lidi, kteří se postaví dům, tak jsou třeba benevolentnější a jiný je s nima zlo spolupracovat. Tak je to jako v životě, že jo? Jakoby někdo je jako pohodář, někdo jako je urputnej, ale mám jako spoustu lidí, který, nebo i dozorů, který tomu rozumějí a dá se s nima úplně jako bez problému vyjít a pak jsou lidi, s kterýma prostě vyjít jako absolutně nejde ani po dobrým, ani po zlým. No. Ale dokážeš říct, protože každý člověk je jiný a každý požadavky jsou jiný, jaký třeba nejbizarnější požadavek nebo nejbizarnější klient něco na čem lpěl? Že jo, jedna věc je hokej, ale historky musí být i z téhle oblasti, tam se musí dít podle mě hrozně moc věcí. Tam žádný bizarnosti asi úplně nejsou, já nevím, jak bych to jako popsal, no, ale že člověk jako něco, samozřejmě ten internet teďko no, taková studnice všech možných rad a některý člověk se jich chytí a prostě se jich chce držet a ona se třeba kolikrát nezakládá ani na pravdě, jo, nebo není tak důležitá, no, tak... Ale že by tam byla vyloženě bizarnost, to asi ne. No. Spíš jsou tam jako občas takový jako pro někoho vtipný momenty, pro mě teda, jako, jelikož je musím řešit, tak úplně ne. Ale... Matěj, jdeme k hokeji. Richardo? To bude lepší asi. Odpočím si. Kuba už to zase ukončuje. Řekni mi, jakoby, jak se ti tenkrát odcházel ze Slavy, protože ty jsi byl pořád relativně mladý a najednou jsi se pakoval a šel si do Plzně. Musím říct, že to bylo těžký, protože Slavě
byla taková destinace, z které se jako všem nerado odcházelo. Jo, já myslím, že v té době tam byly peníze, ty se mě teda úplně netýkaly v těch letech, to se... ale prostě to zázemí bylo dobrý, ta atmosféra, a prostě když se začalo strašit tradama, tak musím říct, že jako de facto asi 99% kabiny se jako klepalo, aby to zrovna nebyli oni. Jo, a já jsem byl vytradovaný týden před ligou, což je docela takový jako anomálie trošku, že většinou se tady ty věci nedějou, spíš se dějou, že vás pošlou do první ligy někam o soutěž níž, ale to bylo tuším po nějakém přáteláku. A to jsme zrovna hráli s někým z první ligy a nám se úplně nepoved jak herně, tak výsledkově. Takže Růža nebyl úplně nadšený z toho. Měl ke mně nějakou výtku, já jsem mu chtěl něco vysvětlit. A už se mu to nestačilo vysvětlit. Takže mi bylo hned jako řečeno, že ať se připravím, že budu tradovaný. A na Slávě byla taková specialita, že se tradovalo za odměnu do Opavy a do Havířova. Ty krabe. No, takže já jsem celou noc nespal, to ještě nebyly navigace, že jo, tak jsem přemýšlel celou noc, jak se do toho Havířova vlastně jede, ty, jak já se tam druhý den dostanu. No, tak jsem říct, že druhý den přišel na ten zimák, tak jsem čekal ten ortel, že jo, tak tady máš ten bagel, naházíš si tam ty věci a jedeš do Havířova, a teď to bylo podobně, že mi tam dali ten bagel, tak jsem se tam naházel, akorát destinace byla jiná, teda o dost příjemnější, a to byla Plzeň, takže... A to musím říct, že to byla asi schoda trošku i náhod, protože zrovna odcházel Zdeněk Sedlák, on šel někam tuším do Švýcarska, hned takhle před ligou, levý křídlo, a tady Plzeň trénoval pan Farda, který mě trénoval, vlastně de facto mi dal šanci na Slávy, takže když věděl, že jsem volnej, tak hned po mně šáhnul, takže jsem šel do Plzně. Když mluvíš, že to byla mnohem příjemnější destinace, tak ty vlastně jako původem z Prahy ses tady v té Plzni hezky usadil. Tak v čem je ta Plzeň tak jako specifická nebo přívětivá? Tak já... Jo, musím říct, že jako Plzeň, já tomu říkám malá Praha. Jo, první dva roky jsem si teda úplně nemyslel, že se z Pražáka stane Plzeňák. Druhý rok už to bylo takový půl na půl a třetí rok už jsem vyhodnotil, že vlastně už asi Plzeňák jsem. Nehledě na to, že jsem si tady našel partnerku a mám děti, že jo, takže už de facto i moje nějaký následující v rodu už jsou Plzeňáci. A já třeba, ačkoliv jsem byl Pražák, tak já jsem nikdy nebyl na koncertu, jo. V Praze de facto, když byly nějaký kapely, tak vždycky jsou většinou v Praze, že jo. A bylo to všechno takový jako daleko. Nikdy jsem ten koncert neměl jako blízko, že by mi takhle někdo dal lísky. Já jsem přišel do Plzně a najednou za týden, hele, hraje tady Kabát, mám lísky, chceš? Jo, za 14 dní zase nějaký koncert a najednou jako jsem se tady začal jako rozkoukávat a ta Plzeň mi přirostla, jako musím říct, hodně k srdci. Tak a jsem tady de facto dodnes, tak já myslím, že to ještě nějaký pátek asi vydržím, no. Takže to je na to Marka Ztracenýho chodíš teda, jo? To se ti tam vloupal teda, jo? Hele, Marek Ztracený, na tom jsem byl jednou, to je pravda. Jo? Ale on to nebyl jenom on, to bylo takový to léto, tady něco se to jmenovalo a tam se mi líbil. Já ho mám jako v globálu rád. Jo? Já nejsem hip-hop her jako ty. Já už taky nejsem. Já si poslechnu všechno, jo, ačkoliv jsem třeba nesnášel Karla Gotta, jak byly ty ankety TT vždycky, tak naši samozřejmě tam čárkovali Karla Gotta, tak já jsem říkal, že děláte srandu, proč tady furt čárkujete Karla Gotta, ten se nedá poslouchat a za 10 let de facto jsem nedělal nic jiného, než jsem poslouchal Karla Gotta, jo. Takže já si poslechnu všechno od Karla Gotta přes Vondráčkovou, Metaliku, Marka Ztraceného. Prostě buď to se mi ta hudba líbí, nebo se mi nelíbí. Chápu. No, mě zjímá jedna věc, Matej. Jsi byl tady v sezóně 2006-2007 kapitán? No, na dva zápasy asi. No. Fakt? Jsem ztratil důvěru hned. Špatná rešerše. Špatná rešerše. No, na Live Prospects to máš, jakože jsi měl celou sezonu, takže budeme... Fakt, jo, tam no? Píšou takovýhle podrobnosti. No, vypadá to tak. A měl jsi jakoby tady to období v Plzni, protože já jsem tě vnímal tady, že ty jsi tady fakt jako... I v tom musu tak jako pevně zasazený, že ty máš silnou pozici. Měl jsi třeba během těch 7 let tady byl, tak nějak 7-8? No, nějak tak, asi 7,5 možná. No. Byly tam nějaké jako okamžiky, kdy jsi měl nakročeno, že půjdeš pryč a nakonec se to ustálo? No, několikrát mě chtěli vyhodit. Nějaký trenér tě měl v zubech? Já zase musím říct, já nejsem takovej, já vím, že mi vždycky dávali ty starší hráči radu vždycky buď někde 2 roky a jdi pryč. Budu si tě všude jako víc vážit.
Já jsem to měl v hlavě nastavený trošku jinak. Mně jako přišlo, proč utíkat z něčeho, kde jsem jako spokojený, kde se mi líbí. Je pravda, že se to možná pak i otočilo jako proti mně, protože když seš někde dlouho, tak se samozřejmě logicky okoukáš. Měl jsem nějaký nabídky, dokonce přišla v jednu dobu i z Třince za pěkný peníze a neakceptoval jsem ji. Zůstal jsem v Plzni. Jo. Pak jsem si teda říkal, že když mě vyhodili, že jsem to možná mohl zkusit, ale... Byl nepříjemný konec tady? Nepříjemný? Samozřejmě, že jo, protože jsem se furt cítil Plzeňák a nechtělo se mi z té Plzně. Jo. Ale pak, když to už je za takovou hranou, že už cítí, že si tady to jako mě nevážej, nebo že i kdybych se stavil na hlavu, tak prostě všechno dělám špatně, tak člověk vyhodnotí, že prostě tady ty věci musí stranou a chtěl jsem vyčistit vzduch a chtěl jsem jít někam jinam. No. A ty jsi šel Liberec tady z Plzně? Šel jsem na půl sezony do Liberce. To byla výměna za někoho, nebo jsi šel? Podle mě to výměna nebyla, ale Liberec měl nějakou velkou marotku. Jo. A tady byl zrovna pan Jelínek, trenér, kterýmu jsem úplně do oka nepad. A tak nějak jsem jako delší dobu vyhrožoval přes agenta, že už pod ním jako hrát nechci, tak tam pak se mi to povedlo teda, no. Povedlo se ti to? Povedlo se mi to, že jsem mohl jít někam dál. Jsi třeba jakoby z té kariéry dlouhý, máš nějaký kamarády nebo jsi s někým v kontaktu s bývalýma spoluhráčema? V nějakém kontaktu jsem, nejsem, že bychom spolu jezdili na dovolenou, ale mám pár takových vyvolených, s kterýma v kontaktu jsem a když je vidím nebo slyším, tak jsem strašně rád, hrozně mě jakoby zvednou náladu a naplňujou. A s kým to je třeba, řekneš nám? Tomáš Divíšek, Viktor Hýbl, Roman Málek, Honza Novák třeba. Jo, co... To je všechno Slávě. A s Divochem jsi byl na Slávě nebo i tady? Tady. S Vlasem jsem na Slávě nebyl třeba. Říkal jsem Vlasiho. Vlastně neříkal. Tak kámoši, jo? Tak sice Vlas je jako slávista, ale my jsme se tam nikdy nepotkali. Potkali jsme se až tady. A taky mi přirost k srdci teda hodně. Jo. Jak potom probíhal obecně ten konec té kariéry? Bylo to takový, že se ti chtělo hrát dál, nebo byl jsi jakoby z toho vytlačený z té extraligy? Nebo přemýšlel jsi, že třeba by se šel do nějaký nižší soutěže ještě? To jsem právě si řekl, že už nechci. Já jsem řekl, jestli budu hrát hokej, takže budu hrát za nějakých finančních podmínek a extraligu a jinak, že už to pro mě ztrácí smysl. Já už jsem upřímně byl utahaný, protože furt jsem někomu musel dokazovat něco, což je jako asi logický, jako jo, ale já jsem nikdy nic neměl zadarmo. Když si jenom vzpomenu, že jsem byl vlastně poslední rok v Boleslavě, vyměnili se tam tři trenéři a vždycky přišel trenér, dal mě do nějaký třetí, čtvrtý, pětky, kam jsem mimochodem možná patřil. No, vím, o čem jo. Máme stejný osud trošku. Jo, ale zase nějakou podle mě svojí jako by obětavostí nebo zodpovědností, tak jsem se jako vždycky časem propracoval i vejš. A vyměnili trenéra, ten aniž by mě znal, tak mě zase jsem si ráno přišel do šatny, přečet jsem si tu tabuli s tou sestavou, tak jsem si zase dal ten dres tý čtvrtý, pětky, třetí a zase to pokračovalo takhle, že jsem furt musel jako někomu něco dokazovat. A už to pro mě bylo, musím říct, hrozně jako psychicky náročný. A já ti naprosto rozumím, protože já jsem koukal na tu kariéru včera, na ty statistiky, tak jako myslím si, že my jsme byli jako podobný typy hráčů, ty jsi byl víc produktivní než já. Za kariéru. Bylo to o víc, Matej, to se schazuje zbytečně, on není úplně těžší být produktivnější než já. Ale jakoby cítil jsem, že asi jsme ten průběh té kariéry fakt měli podobný a přesně to, co říkáš, že máš pocit, že si pořád musel někomu dokazovat, já měl to celou kariéru. A vlastně mám pocit, že jsem takovou tu bojovnost sobě měl a postupně mi prostě ubejvala, až jsem jí ke konci té kariéry trochu ztratil. No. Tak já to měl asi podobně. No. Že, a když jsem byl mladý, tak mi říkali, jsi mladý, musíš makat. A když jsem byl starý, tak říkali, no musíš makat dvakrát tolik, aby si těm mladším stačil. No. Takže já jsem makal celou kariéru vlastně, furt. No, když se bavíte tady o těch svých podobnostech, tak je tady něco, co Kuba ale neměl. Jako. Když vezmeme tvoji sezonu 2000-2001, Euro Hockey Tour, ty jsi odehrál tři zápasy a dal si tam dva góly, to je docela jako dobrá produktivita. No. Nehrozilo tam, že bys třeba mohl hrát i nějaký větší turnaj? Když jsi byl takhle pěkně rozjetý. No já jsem to tak cítil, ale myslím si, že trenéři to tak necítili. A proč?
Ne, já třeba musím říct, že já jsem byl na mistrovství světa 20, který mi vyšli, byl tam pan Martinec, mě vlastně trénoval, proto jsem se možná objevil i na té Eurohockey Tour, což byla v té době, tuším, že se to jmenovalo Baltika, bylo to v Rusku. Jo, takže tam to odřeklo, jak se jelo do Ruska, že jak to odřeklo 20 hráčů. Takže... Před Vánocema, že jo? Takže přišla řada i na mě. A to jenom díky tomu, že mě pan Martinec znal a věděl, že neodřeknu. Tak, se... tak jsem tam jel a shodou okolností jsem dal 2 góly. No. A to teda musím říct, že jsem trošku jako v sebevědomí jako vyrost. Vím pak ze zákulisí, že jsem měl jet i na další akci s nároďákem, ale já jsem si zlomil ruku a od té doby pak už vlastně moje reprezentační kariéra skoro skončila, nebo de facto skončila. Skoro. No, no protože pak ještě... Tak jsem skoro, ale ono, o to bylo rychlý. Pak byla ještě sezóna 2006-2007 a tam se tě do nároďáku vybral pan Hadamčík. Ano. Tak povídej, přeháněj. Zdejší oblíbenec. Všude oblíbenec, všude oblíbenec. Tak to zas, jak jsem na té první Eurohockey Tour měl štěstí, že tam byl pan Martinec, tak tady jsem měl štěstí, že se hrál přátelák v Plzni. Že se hrál jeden přátelák a oni asi, aby ušetřili za cesták, tak potřebovali někoho z Plzně. Takže jsem tam jel já, teď nevím, jestli tam byl Roman Málek, možná nevím, to už si nepamatuju, ale byl tam Tomáš Divíšek, že? Takže Tomáš Divíšek tam jel kvůli hokeji, že si to zasloužil, pak potřeboval ještě nějakou jednu kukačku, tak podle mě pan Adamčík si vzal sestavu plzeňskou, zavřel oči, píchnul kružítkem a píchnul do mě, tak mě vzal. No, ale nechal mě hrát asi první třetinu, 3 střídání, pak jsem nenahodil puk na modrý, ztratil jsem ho na modrý a tím pro mě Eurohockey Tour skončila. Ale věřil ti, aspoň chvíli ti věřil. Přesně tak, 3 střídání v O2 aréně jsem měl. Ale Roman Málek byl vždycky takový hrozně hodnej, ne? To je takový ryzí člověk, mi přijde. No, mám pár příhod, že... Ale předpokládám, že to se nechceš říct. Ne. Roman Málek, fakt musím říct, super kluk, mám ho strašně rád. Ale když se v něm škrtla jiskra, tak pak už jako skákala jak papírový čertík. To bych chtěl vidět. A to se úplně fakt se nedokážu představit. Jako znal z toho outučka, takový jako rozvážný, takový skromný, nikam se netlačí. Teď, tak samozřejmě už jsme starší, já ho zažil, já jsem s ním vlastně chodil na základku o tuším 6. nebo 7. třídy, takže já ho znám tady od těch let. Takže jako Aero taky trošku byl, ale je pravda, že patří k těm slušnějším. Ale já Máličovi doteď dlužím peníze. Za parkování, vole. Z jedné typovačky a on se bojí mi to říct, že mu ty peníze mám dát. Já jsem se dokonce musel připomínat. My jsme totiž na útučku měli nějakou tu fantasy ligu. Že jo, tam si vybíráš hráče, za gol byla 100 a na konci se to tak jako do tisícovek vylezlo. Tomáš Zetek to vyhrál samozřejmě. Nějakých 7 000 dokonce. A já Máličovi dlužím nějakých 1700. Fakt, jo? A doteď si o to neřekl, abych mu to dal. Tak to já mám úplně jinou historku s ním teda. To bych mohl říct. To jsem si zrovna kupoval byt v Plzni nějak, takže jako všechny peníze jsem dal do bytu, prodal jsem auto, takže jsem pak jezdil i Citroenem tím AXem, takovým tím malinkým, jestli víte, jak to vypadá. To je to nejmenší, co dělali od Citroena. To byl asi hodně malý. Takže já, když jsem zaparkoval před zimákem, tak spousta fanoušků na mě koukala, nevěděla, jestli si z nich dělám srandu, nebo jestli jsem nějaký asociál. Tam byly 2 tábory. No to je jedno, každopádně jsem byl jako bez peněz v tu dobu, protože jsem všechny peníze dal do toho bytu a najednou mi přišla faktura na dveře, že jo. A teď si myslím, že to zrovna bylo v období, kdy ty výplaty nechodily úplně pravidelně a teď já jsem neměl. A jelikož jsem věděl, že Roman má, tak jsem šel za Romanem. Říkám, Romane, abych potřeboval teď jenom, jako než nám pošlou výplatu, bych potřeboval zaplatit ty dveře. A on, jo, to není problém. Tak mi to půjčil, že jo, tak já jsem zaplatil dveře v pohodě, hned při první výplatě jsem mu to zaplatil. A to bylo, že jsem tady ty věci nemám rád, já nerad někomu dlužím, mám rád jako čistý stůl. A najednou on přišel za 2 měsíce a říká, Mates, ty jsi mi ty peníze ještě nevrátil. A teď se to ve mně pralo, že jo. Já jsem jako na 99% věděl, nebo tušil, že jsem mu ty peníze dal. A on jako je po mně chtěl. A říkám, tjua, jako jsem fakt s ním kamarád, jako kamaráda nestratím kvůli penězům. No tak říkám, tak jo, jak já tě zítra přinesu. No tak já jsem šel, to ještě nebyly takové bankomaty, nebo jsem mohl vybírat, že jo, 5 000 maximálně, tady to bylo asi něco kolem 40.
No tak já ještě běžel do spořky, že jo, čekal jsem ty fronty ve spořce hodinu a půl, abych mu to mohl přinést. Přinesu mu to, dávám mu to na zimáku a najednou výbuch smíchu. A on říká, ty vejc mi to dál, já jsem si s tím dělal prdel. No. Takhle tak tě porusil, jo? No, takhle mě rusil, no. Tak jsem 40 v kapsách, že jsi do bermudského trojúhelníku. 40 jsem tam neutratil, ale pak když jsem to zpětně počítal, tak... Pár chybělo. Při jedna na Lochotině by to možná bylo, tyma. Hele, máte z toho ještě tady ty legendární plzeňský soustředění na kolech na Šumavě? Já si pamatuju, jako... Já tam byl dvakrát, že jo, tenkrát. Nebo prvé, my jsme se potkali spolu v jednu sezónu, tady v Plzni vlastně. Hmm. Takže my jsme tam spolu museli absolvovat jedno to soustředění. A... Já, jak jsem byl mladší, tak jsem byl jako mimo takový to jádro, který tam si podle mě si to hodně zpříjemňovalo, tedy ty soustředění. Jak to tam bylo opravdu? Protože já to ani sám pořádně nevím. Jako občas Ivan Vloček přišel takový lehce zamlžený občas ráno. A na tom se nic nepoznají. On měl pořádkej výraz jako prostě, ne. Ale on je tak stroj prostě. U Ivana to bylo jedno, ten jel furt. Ale já tady ty šumavský soustředění znám i ze Slávy, protože my jsme ze Slávy jezdili taky do Železné Rudy. A do stejného penzionu? Ne, ne, my jsme jezdili na Špičák, tuším Čertův mlýn, nebo něco takového se to jmenovalo. A tam byl trošku paradox, protože, jak si říkal ty, Kubo, že Plzeňáci byli takový, jako, že vždycky makali a byli takový jako dobře vyzbrojený, tak na Slávě, jelikož to byl ještě mladý extraligový tým, tak my jsme se rozkoukávali. Takže my jsme ty Plzeňáky občas míjeli na těch kolech, jo. Takže na Slávii to fungovalo tak, že nám řekli, vemte si nějaký tady vyfasované věci a my vám v půjčovně půjčíme kola. Takže jsme přijeli do Železné Rudy. Samozřejmě víte, jak ty kola v půjčovně vypadají, že jo? Jasný. A měli jsme na tom odjet to týdenní soustředění. Nehledě na to, že jsme jezdili v takových těch šustákovkách, jak prodávali ty Vietnamci, jestli se ještě vybavíte, jak nějakou tu počívku bílou. Jo, takže když fouknul vítr, tak jsme měli normálně padák za sebou. A teď jsme minuli tu plzeňskou partu, že jo, proti nám. To jezdil vlastně Péťa Brouzda, vedoucí, že jo, tak je vždycky jako předvoj s autem, no. A najednou, jo, galuskáč, helma, dres, jste normálně cyklistický, ledvinky, jo. Ty byly normálně, jak když se jede Giro d'Italia, ty vado. A my tam 20 padáků ze Slávy. Tak já ty šumovský soustředění znám a musím říct, že jako já jsem začínal vlastně hokejovou kariéru v roce 96. Tak jak jsem říkal, to byly zlatý 90. léta, takže tam se na tu životosprávu až tak nedbalo a dokonce se to někdy i vyžadovalo, ty večírky, protože u toho se samozřejmě tmelila jako parta. Jo, a ty rána teda musím říct, že byly veselý, jsme se vždycky sešli ráno na těch kolech, tam každý žmoural, vůbec nevěděl, kde stojí a měli jsme vyjezd na ty tury, jak to bylo veselý, ale čím jsem byl starší, tak se to jako zprofesionalizovávalo. Těžký slovo jsi vybral. To, ale, těžký. Ale dal jsem ho docela. Dobře, Zona, dobře. A ta zábava šla, musím říct, trošku stranou na úkor té makačky, jo. A já mám rád jako srandu a to, takže se mi ty soustředění čím dál tím méně líbily. Chápu, no, chápu. No, jako to, hodně se to změnilo. Jako, no to zase, možná to jako prezentoval, my jsme třeba měli tady ty živý bomby v Brně loni a byl tam Zdeněk Blatný. A on takový showman a on vyprávěl hodně takových večírků a potom jsme tam se jako potkávali s těma posluchačema a tam byly nějaký dva tatínkové, co mají děti v hokeji a ty byly úplně zdecimovaný. Mm-hmm. Říkali, jako máme ty děti na tom hokeji nechat? Já říkám, buďte v klidu. Tohle už se neděje, teďka hrál krát videohry, ty kluci. Ne, ta doba se fakt jako hodně změnila, i s telefonama, jakoby, jo. Já jim tu dobu vůbec nezávidím, já bych jim fakt přál, aby se vrátili 20 let zpátky, protože já... Takhle, jak jsem říkal, já už ten hokej moc nesleduju, ale myslím si, že oni už tolik srandy jako my jako nezažívají. No. Hmm. Za první se to trošku ztratilo i s těma telefonama, že jo? Protože my jsme měli ještě tlačítkový telefony, takže nás nikdo nemohl natáčet, neměli jsme žádný jako digitální stopy, na rozdíl tady od mladých kluků. To mi teď napadá, já jsem 10 let pořád nikdy nebyl na diskotéce, jo? Ale byl jsem třeba asi před 3 rokama tady v 21 a najednou mi někdo za 2 dny volá, ty jsi byl v 21, jo? Vyfotili tě. A já říkám, jak to víš. Oni dali na YouTube nebo někam, kam se to dává, já ani nevím, já ty sociální sítě nemám.
my jsme tě tam viděli na videu nebo na nějaký fotce, jak jsem tam tancoval na parketu. Já říkám, ty krásu, tady si člověk nemůže ani odskočit na parket, aniž by to někdo nevěděl. Taky najdeme to, je si tam otagovaný, Radek Matějovský najde to video. To nevím, ono bylo šero, už bylo po půlnoci, tak jsem byl takový neidentifikovatelný. Že to vlastně ani nebyl ty. Nebyl jsem to já vlastně. Přesně, nebyl jsem tam vůbec ty. No, máte, děkujeme ti moc. Dáme nějaký prostor vám, chcete se Radka na něco zeptat, někdo z publika? Nebo třeba Richarda? Nebo Jakuba? Můžeš i mě, ale opatrně. Ten koutek se mi nelíbí tam vzadu. Je moc divoký. Tak máme tady nějakou... Nestyďte se, já vím, že občas jakoby to je, není to úplně jednoduchý promluvit také před lidma. Bude to nahraný. Super. Vaš slova. Slyšíte to jsi mu moc nepomohl teda. Ne, já jsem se chtěl zeptat, jak si Kubo hrál za Spartu, tak víme, že ta Sparta je taková specifická. Neumí si ani vybrat trenéra, to jsme viděli minulý týden. A... Tohle jde ven tady ta část. Jak se jmenuješ, prosím? Jdu pryč. Ne, chci se zeptat, když tam hrál, jestli to je fakt jako o nervy tam hrát, a nebo jaká je tam ta kabina? To by mě fakt zajímalo, nějaký tvoje pocity, když jsi tam hrál. A no, nechám to na tobě už. Já si jakoby nemyslím, že úplně jsem ta relevantní osoba, která by měla odpovídat, protože už je to 14 let. Bude, no, 14, 12, 13, tak nějak to je. Přesně jak říkáš. Ne, je to dlouho a bylo to trochu za jiného režimu tam. Jako samozřejmě, já když jsem tam přišel, tak mi to úplně nepřišlo nic zvláštního. Bylo tam fakt jakoby napětí, neustálý tlak na výsledek každý zápas. Jo, občas mě napadlo, že to je možná zbytečně moc, ale asi dokud jsem tam byl, jsem se to neuvědomoval, ale potom přišla obrovská změna, když jsem odešel do Brna. Protože tam byla taková pohoda, tam se fakt jakoby nic neřešilo, tam bylo trpělivý vedení. Když byl nějaký problém, tak prostě přišel Libor Zábranský do šatny a říká, tak jak vám můžu pomoct, jsme v tom společně. Na Spartě prostě se tady prohráli nájezdy ve třetím kole extraligy a Bříza byl v šatně prostě a byla tam totální bouřka. Jo. Takže byl tam větší takový stres, místo je zbytečný, ale znova, je to prostě strašně dávno. A co jsem slyšel, tak také pod tím novým vedením je to tam úplně jako jiný. Tak. Přísný publikum tady v Plzni. Nejlepší, že tam jakoby se tam všem líp dejchá teďka prej. Možná až moc teďka. To už nechám na vás, ať se vyhodnotíte. Ještě někdo nějaký dotaz? Třeba výjimečně na Radka, že by měl někdo dotaz nějaký. Někdo, kdo se pamatuje, no, odvaha. Vemeš si tady od Vegyho mikrofon, prosím tě? Jenom vám řekni, prosím, jak se jmenuješ? Venca, zdravíčko, zdar. Pánové. My jsme ve čtyřech dorazili, měli jsme dva dotazy připravený. Projížděli jsme Elite Prospect, zítra rádio narozeniny, jestli byla oslava. Vzali jste nám to hnedka. Umlouváme se. Druhý, potkali jste se, když ty jsi jako zobák tam přišel, tak jaký Kuba byl v kabině? Vzali jste nám to. Tak třeba nejlepší hráč, s kterým jsi hrál? Dobrá otázka. Jakub Kuryš. Děkujeme. No to je těžký. Já jsem hrál ze spoustou výborných hráčů. Samozřejmě asi teďko mi tam první blikne růža, protože za prvý vlastně to byly moje první roky v extraligové kabině a hned pod takovouhle ikonou, takže za mě asi růža. Láďa Růžička, ale já bych na nikoho nechtěl zapomenout. Těch hráčů tam bylo spousta, kam Viktor Ujčík, David Moravec, Jirka Doležal, Miloš Hořava, jo, to říkám, tam fakt bych mohl jmenovat jako dlouho, jo. Já jsem to štěstí měl, že jsem pár kabin prošel, nebo že jsem nějaký ten pátek tu extraligu hrál, takže ale asi mi tam nejvíc světne ten Láďa Růžička. Tak ještě někdo? Konečně se to strhlo ta lavina. Taky máme mikrofon, děkujeme. Jmenuji se Honza. Chci se zeptat, ohledně toho draftu, vy jste říkali na začátku, 98. draft z Islanders, jestli vůbec někdy byla jako ve hře nějaká cesta za moře? Tak ve hře samozřejmě byla. A tam paradoxně byla dřív, než mě draftovali, to taky možná nějaká pikantní, nevybaví si to? Že jsem měl na draft a oni mě nedraftovali. Ty krabe, stalo se ti to, jo? Jo. Nepříjemný. To ne? Musím říct, že bylo jako...
to bylo po těch dvacítkách. Myslím si, že dvacítky mi docela jako vyšly. A před dvacítkama jsem nebyl úplně nějak dobře na draftu, jakoby, co se týče nějakého pořadí, a po dvacítkách najednou mi začaly chodit nějaké zpětné vazby, že by teoreticky mohl být do čtvrtého kola. Jo? Tak vožil i můj agent, takže mi koupil letenky. Že si to koho jsi měl? Jmenoval se Petr Svoboda, ale nebyl to ten Petr Svoboda, co dal ten památečný gól, ale byl to jeho jmenovec jenom. Jo, takže nakoupil letenky, že jo, tak Ráďa letěl do Ameriky, do Pittsburghu a od prvního kola čekal, jako, že ne, jak první ne, tak říkali do čtvrtýho, tak do toho čtvrtýho to bude, no, tak to ve finále nebylo ani do toho devátýho, jo. Takže to bylo takový smutný, protože jsem tam ještě letěl s dvoma klukama, který draftovaný byli. No, s kým jsi letěl? Tam byl podle mě Petr Míka a ježiš, teď mě vypadlo, se omlouvám. Pohodě. Byl to Horáček, ale já jsem měl Jardu Horáčka, ten to nebyl, a ten druhý mi vypadlo teď Honza Horáček. Obránce? No, děkuju, obránce. A on vlastně v té době možná, dokonce si pamatuju, že ho nasadili v 15 letech do extraligy. On možná drží nějaký prvenství, nebo jeden z prvních. Jasně. Takže s těma jsem tam byl. A to takže, takže jsi tam seděl prostě dva dny. Tam, teď nevím, jestli to bylo člověče na den nebo na dva, to teď už se nepamatuju, protože už je to 30 let zpátky, ale... Ale ten, no aspoň jsem viděl Pittsburgh, jo, ale nebyl to moc jako veselý výlet, teda musím říct. To si dokážu představit. No, no a za rok teda se to povedlo, to mi volali v 2:30 ráno, teda to mě zavolal agent a něco mi tam říkal, jak jsem byl rozespalý, tak jsem ani nevnímal, co mi vlastně říkal, jsem si uvědomil až ráno, no, že jsem teda draftovaný, no, ale to bylo 10. kolo, ne? Oficiálně bylo 9, tak jelikož věděli, co se stalo ten rok předtím, tak mi udělali kolo navíc, aby mi to nebylo tak líto. No. Jo, a jel jsem se tam teda podívat na týden, byl jsem v kempu, což taky byla jako super zkušenost. Jo. De facto asi největší takový zážitek byl se tam potkat vlastně se Zdenem Chárou. V té době ještě obyčejným klukem, který byl stejně starý jako já, mladý kluk a měl všechno před sebou, ale vůbec se nedivím, kam až to dotáhl, protože když jsem ho viděl na tom kempu, tak to klobouk dolů. Tak, ještě máme jeden poslední někdo. Tak povídej, čau. Čau, já jsem Honza. Čau, Honzo. Zajímá mě, oba jste hráli za Plzeň i proti Plzni. A vzhledem k tomu, že chodím fandit, tak mě zajímá, jestli máte nějaký jako třeba zapamatovatelný příjemný historky z Plzně, anebo třeba nepříjemný proti Plzni, nebo i nepříjemný z Plzní. A tak. No, já jsem vlastně vystřílel tady v té první půlce teda, že jsem ty své příjemné i nepříjemné historky vystřílel v té první půlce, takže to možná nechám na tobě, Matés. No, tak já samozřejmě jako soupeř Plzně jsem vždycky vnímal Plzeň takový nepříjemný, agresivní manšaft. Jo, v té době tady byl vlastně Pepa Řezníček, Milan Volák, Milan Antoš, Tomáš Jelínek, jo. Prostě takový Ivan Vleček, jo. Jirka Hanzlík, jo. To takový jako urputný, všichni jako urputný, jako takový hráči. Pepa Řezníček, teda to musím říct, to byla kapitola sama pro sebe, jako já ho nesnášel, to bylo strašný. Jo. On měl 1,60 m, že jo, tak člověk mu dělal kličku, myslel si, že má od něj klid na půl hodiny, a on, jak dodělal tu kličku, tak už zase osekával z druhé strany. Ten byl všude, jo, a nehledě na to, že furt se chtěl prát, jo, a teď to je výzva, že jo, jakoby. Má 1,60 m, já mám 1,85 m, takže tam já nemůžu být vítěz, jo. Když ho zmlátím, tak jsem si dovolil na menšího, slabšího, a když mi dá přes držku, tak jsem vosel, který si nechá dát od 1,60 cm kluka na hubu, jo. Takže to vždycky se to ve mně pralo, jestli se do ní mám pustit nebo ne. Ale asi jsme se, párkrát jsme se drželi, ale nikdy jsme se neporvali. Jo. Takový nejdek style. Nejdek style. Jo, takže to byly takový, já se teda proti Plzně hrálo dobře, protože hráli takový podobný styl, co já, takže já jsem do Plzně jezdil rád, ačkoliv jsem věděl, že to bude bolet. A taková příjemná vzpomínka, já jsem se sem hrozně těšil na zimák, protože tady byl pan Vaniš. Jmenoval se pan Vaniš, jo. Ledař. A to byl jako nejlepší let suverénně v extralize, neskutečný let. To jsem se těšil, že jsem věděl, že prostě si ten let užiju, že jako mi nebude skákat puk a že když se odrazím, že pojedu, že nebudu někde klopítat. No. Jasný, jo.
Tak Petře, máš ještě ty? Ahoj Radku, ahoj. Vždycky jsi byl jeden z mých nejoblíbenějších hráčů a já mám takový dotaz pro mě. Byla, ikonicky si tě pamatuju, když jsme hráli čtvrtfinále s Pardubicema, jak tam sejmuli Stračenu, jak jsi se tam... A to byla tak ikonická atmosféra, to jsem nikdy nezažil, to fakt bylo tak elektrizující. A podle mě vás to i nabilo potom na ten sedmý zápas, tam prostě nešlo prohrát, to bylo vidět. A chtěl jsem se zeptat, jakoby, jak jste to vnímali jako kabina, co se tam vlastně na tom ledě stalo a jak vás to nabilo na ten sedmý zápas, protože to bylo fakt to, jako jste vyřadili Pardubice, který tenkrát možná mohli jít na titul, jo, to bylo velký. Pak jsme šli, že jo, na Slávy, tam jsme jim dali venku nějak 6-0, nebo dokonce 0-7, ne, první lajna šla do kabiny, to si taky do dneška pamatuju, že vlastně ve třetí třetině první lajna byla odvolená, aby si odpočala, jo, to taky člověk prostě nezažije, to byly okamžiky a bylo to skvělý a děkuju ti za to, že jsi byl součástí mého života, no, fanouškovskýho. Jo, tak děkuju takhle za podporu po delší době a tady na tu bitvu. Ty se ptal, jak jsem to vnímal po zápase. Já musím říct, že jsem to moc nevnímal, protože já už jsem chtěl odstoupit po druhé třetině v tomhle zápase. Protože shodou okolností ve druhé třetině jsem jel kolem, teď nevím, jak jsem Jirka Cetkovský se jmenoval, vej? Jsem měl kolem Jirky Cetkovskýho, nějak jsem udělal kličku a dostal jsem od něj loket jako do obliče a fakt jako velkej, že mě jako vypnul a nebylo mi úplně dobře. A mezi druhou a třetí třetinou jsem přemýšlel, jestli jako neodstoupím. Ale ono to bylo tuším 2-2 nebo nějaký nerozhodný nebo o gol maximálně. Já jsem říkal, že prostě z takového zápasu odstoupit jako nemůžu, že to prostě musím dát. No tak jsem tu třetí třetinu nějak odehrál, no a pak se na konci semlelo tohleto a když jsem viděl, co se stalo, tak to prostě pak člověk nekouká napravo, nalevo, jak mu je. A nevím vůbec, co se stalo, protože na tom ledě byl podle mě i Michal Dvořák, který teoreticky by tady to taky jako zvládnul, ale já měl nějaký zatmění a aniž by mě někdo pustil na led, tak já ho přeskočil na žádnej jako poput trenéru a prostě jsem to jel vyřešit, no. A tam byla nějaká, vím, že tam byla hromada, tak samozřejmě většinou, když jsem šáhnul do hromady, tak jsem si vyndal toho největšího, nejsilnějšího. Teď jsem zatáhnul za nějaký dres a vyjela tady ta dvoumetrová obluda. Říkám, tyva, to není možný, tyva. No tak začal jsem dobře, dal jsem mu asi dvě, no a pak tam přilítla jedna, dobře trefená, a jak už jsem byl načatej, tak trošku hvězdičky a podlomily se mi kolena, ta bitka nedopadla úplně jako dobře. A do dneška, jelikož to je možná jediný video na YouTube, teda hokejový moje, tady to. Tak když jsem s partou mých kamarádů, tak mi to rádi jako pouštěj, protože vědí, že to mám hrozně rád, tady to, jak jsem dostal přes držku a... No, ale tak... Říkám, cítil jsem to nějakou povinnost vůči Martinovi tam prostě skočit, že to dopadlo takhle, tak bohužel se to z mý strany jako nepovedlo, ale týmově jo. A já jsem pak teda nehrál ten poslední zápas, že jsme dostali oba dva do konce, ale tam podle mě Martin Adamský dával asi v nějaký 120. minutě gól vítězný, jo, něco takovýho, to si pamatuju. Pecka, dobrý dotaz, Petře, děkujeme. Matez, děkujeme moc, že jsi dorazil. Moc zajímavý povídání. Musím ocenit, že se na to oblíknul taky. Společensky. Já děkuju moc za pozvání, abych teda nečekal, že do takového bombastického pořadu mě někdy jako pozveš. Vím, že jsem byl možná nějaký 46. pod čarou, ale... Možná ale jsem tak, někomu volal. Ale já jsem na tu roli náhradníka zvyklý od jak živa. To ti říkal, nebo si to myslíš? Co? Že jsi byl náhradník. Já to tuším. Ale Kuba mi volal a samozřejmě já jsem mu tam říkám, hele Kubo, já se na to necítím, já si nemyslím, že jsem nějaký řečník, nehledě jako, že by o mě obecenstvo stálo. Já tam mám pár typů, kterým bys mohl zavolat jako přede mnou. A teď jsem začal jako vyprávět a on, ty vidíš můj seznam a těm už jsem volal, já říkám, jo, oka. Tam je samozřejmě možná problém, že to řeším na poslední chvilku trochu, no. A o to víc díky, Matez, že jsi do toho šel. Děkujeme ti moc. Já děkuju.
Děkujeme za rozhovor. Radek Matějovský. Bylo to trochu vidět, Anička mi říkala, že když mu předávala ten dort, tak se tak jako ještě třás, si myslím, že byl z toho takový rozhozený chudák. On byl trochu nervózní, on mi to říkal, ale pak si myslím, že to zvlád skvěle. On ten začátek je vždycky takový náročný. No, ale oni to jako jedou dobře. No. Musíš je hned hodit do takové té komfortní zóny, musíš se jich zeptat na něco příjemného a oni to pak rozjedou. A už jsem si vzpomněl, Vašek Matějovský se jmenuje z toho rádia. A ten herec. Jo, to vím, který je. Jo. Ne, on nenamluvá on teďka ty, jak byl ten Love Island, tak ty, ty voiceovery. Jo, přesně. No. Ty krabe, já to znám, tu populární kulturu. ty celebrity, o kterých jsme se měli bavit s Petrem Klímou. Přesně. No a posledním partnerem dnešního dílu je společnost renta365.cz. Pokud pronajímáte nějakou nemovitost, nechcete s tím mít starosti, tak pokud ji budete pronajímat právě přes společnost renta365, tak jste absolutně bez starostí, máte garantovaný měsíční příjem z nájemného a opravdu nic neřešíte. Mají slogan, že z unavených pronajímatelů dělají šťastné rentiéry, to mluví samo o sobě, takže pokud vás zajímá víc, tak se běžte podívat na renta365.cz, tam najdete veškeré informace a kontakty, s kým se v případě zájmu můžete spojit. Přesně tak. Z dnešního dílu je to všechno. My jsme se Kubem nahráli krátce předtím, než jedem na poslední bomby živě v Budějcích. Těšíme se na to moc a příští týden vám poreferujeme, jaký to vlastně bylo a tak nějak shrneme celou tour. Ale určitě se povedlo, to už můžeme říct teď. Byli jste skvělí. Všichni jste byli skvělí. Přesně tak. Děkujeme moc, Richard. My se vidíme za chvíli a s váma zase za týden. Přesně tak. Čau. Zdar. Čau.